Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je, jak to jistě všichni víte, předseda hnutí SPD, pan Tomio Okamura, místopředseda sněmovny parlamentu České republiky. Takže Tomio, dobrý večer, já tě vítám na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer vám i posluchačům. Doufám, že si budeme mít o čem povídat. No, tak já tady o to ani obavu nemám, takže se moc těším. Takže v první řadě, včera proběhlo hlasování ve sněmovně o tom, že se mají přijít teď jenom 28 a později až 300 zdravotníků, tam bylo řečeno, nebo lékařské pomoci při zvládání covidu. A potom se zase v tisku objevilo, že se teď v první řadě jedná o 28 amerických vojáků, kteří sem mají přijít. Vy jste hlasovali, jste se zdrželi hlasování a bylo vás tam ještě poměrně málo ve sněmovně. Vysvětli to, proč to tak, tomu tak bylo, protože to naše posluchače a hlavně příznivce SPD zajímá. Tak děkuji za tu otázku, myslím, že je to velice vhodná otázka hned na úvod, protože se přiznám, že jsem zaznamenal na sociálních sítích nějaké komentáře, které se zakládaly na informacích lidí, kteří vůbec neví, o co jde. Jo, takže je to zřejmě zase nějaká antikampaň proti SPD a já to tady hned vysvětlím. Já jsem od začátku deklaroval, že SPD nepodpoří a nikdy nebude hlasovat pro žádná cizí vojska v České republice. Takže jsme nehlasovali pro. A teď se podívejme na to hlasování číslo 6, které bylo včera, každý si ho může dohledat. Asi by bylo důležité přečíst přesný název toho hlasování. Jasně, jasně. Protože média to nenapsala přesně. Ano. Média napsala, že se jedná o vojenské, akorát o vojáky, ano, NATO, ano, a Evropské unie. Tak hned to řeknu, ale aby na úvod bylo jasné. Poslanecký klub byl, SPD byli jediný, který nehlasoval pro. Pozor. I KSČM, někteří poslanci hlasovali pro příjezd těchto vojenských zdravotníků na to. Z SPD nebyl ani jediný pro. Ano, ani jediný nebyl pro. A já vám řeknu, takže zaprvé, nám tady někdo tady dělá nějakou kampaň, úplně na základě znalosti, ale to hned vysvětlíme, na základě znalosti a říká, proč SPD nehlasovalo proti. Tak to já teďka tady vysvětlím, tak za A. SPD bylo jediný, který nehlasovalo pro. I komunisti hlasovali pro. Takže to je... Někteří. No jasně, ale to si myslím, že je úplně skandální záležitost, protože jak někdo může hlasovat pro souhlas s příjezdem prostě vojáků na to. Takže SPD nikdy nebude hlasovat pro přítomnost jakýchkoliv cizí vojáků v České republice, a je to úplně jedno, jestli to ruský voják nebo americký. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, co jsme si řekli, že všechny ostatní poslanecké kluby, včetně komunistů, hned to řeknu, hlasovali proti příjezd vojáků. Hlasovalo se o usnesení s názvem. Tak, to je důležité, prosím. Tak, bylo to, takže hlasovalo se o vládním návrhu, cituji přímo, o vládním návrhu na vyslovení souhlasu s pobytem vojenských zdravotníků členských států Organizace Severoatlantické smlouvy, neboli NATO, anebo Evropské unie za účelem zvládání pandemie o onemocnění COVID-19. O tomto se hlasovalo. Tak, a teďka samozřejmě v rámci těch jednání zcela jasně vyplynulo, že ten, kdo bude proti, tak bude hlasovat proti zdravotní pomoci České republice zahraničí v případě, že to nebudeme zvládat a v případě, že tady začnou ve velké míře umírat lidi. To znamená, takže se jednalo o zdravotní pomoc ze zahraničí a to je jedno koho a jak v České republice působí řada slovenských lékařů, tak je to členská země na to. Máme tady slovenské zdravotní sestry, máme tady slovenské lékaře. Takže jenom bych chtěl říct, vůbec se nehlasovalo, to chci zdůraznit, vůbec se nehlasovalo o amerických vojácích. To bych chtěl velmi zdůraznit. Ani slovo nebylo, že se hlasovalo o příjezdu amerických vojáků do České republiky. Takže první, řekl bych až lež, která tady koluje, že snad SPD hlasovalo nehlasovalo proti příjezdu amerických vojáků. Vážení posluchači, o žádném příjezdu amerických vojáků se ve sněmovně nehlasovalo. Takže to je jedna věc. Tak, co se týče toho hlasování jako takového, tak bych pokračoval. Pro SPD je zcela nepřijatelné, abychom hlasovali pro příjezd jakýchkoliv cizích vojáků, pro pobyt jejich na území České republiky. Ten úvodní problém byl v tom, že vláda v podstatě tu dikci formulovala tak, že je to souhlas s pobytem v
podstatě vojáků NATO či EU na území České republiky. A my jsme řekli, že pro to hlasovat nebudeme. Zároveň jsme řekli, že SPD vůbec nevadí, když nám tady budou pomáhat zahraniční zdravotníci v případě nouze. Že jo? Ale nechceme vojáky tady žádné. Nechceme tady pobyt cizích vojsk, což je samozřejmě důležitý rozdíl. A za nás jsem říkal, a hlasovalo se o tom v jednom hlasování. Bylo to hlasování číslo 6. A tady je přesně vidět, proč s tím měli problémy jiné politické strany, například komunisti. Například poslanec Leo Luzar, který taky mimochodem má ambici být předsedou KSČM, teďka po Vojtěchu Filipovi, tak přestože byl fyzicky ve sněmovně a byli v sále, tak vytáhl kartu a radši nehlasoval vůbec, protože se bál a nedokázal se rozhodnout. 3 komunističtí poslanci ze 7, co tam byli, tak hlasovali dokonce pro příjezd těchto vojáků na to. Konkrétně řečeno, to byla poslankyně Hana Aulická-Jírovcová, poslankyně Marie Pěnčíková a poslanec Jiří Dolejš. Tak u toho se nedivím. No ale tak jsou to za KSČM. Ano, jsou. Zbytek se zdržel. To znamená, za SPD říkám, protože komunisti přesně, protože u toho taky byli uvnitř, tak se vylekali a protože tam to bylo buď jste proti pomoci zdravotníků zahraničí, nebo jste pro příjezd vojáků NATO nebo EU. A bylo to jedno hlasování. V podstatě, když shrnu tu diskuzi a taky tu interní diskuzi, která probíhala ve sněmovně. To znamená, představte si, a to je problém, že mainstreamová média, abych se k tomu dostal, protože já jsem insider, že jo, takže já přesně vím, jak to v té sněmovně, jaká je tam atmosféra, jak se k tomu staví ty mainstreamové média. A kdokoliv, kdo by byl proti, tak by spochybnil v podstatě pomoc umírajícím českým občanům, pakliže by umírali na covid, teď ta situace může eskalovat, nemusí eskalovat, to teď nechci rozebírat. A v podstatě nám by dali za vinu ty mainstreamové média, už se na to chystali, proto celý dopoledne ty dotazy novinářů na nás i na mě byly ve smyslu, takže vy to odmítáte, no takže když tady bude kolabovat zdravotní systém, tak to bude kvůli vám. Jo? A vám dáme za vinu, když to zjednuším, že SPD dostane za vinu a všichni, kdo by hlasovali proti tomu příjezdu zdravotníků. My jsme říkali, ne, my o spolupráci zahraničních zdravotníků, to je v pořádku. Ty slovenský lékaři jsou tady normálně, jsou taky členové NATO, že jo, Slovensko, že jo. A jsou tady zdravotní sestry běžně úplně, že jo, to i lékaři. Ale my nechceme pobyt, aby to bylo formou pobytu zahraničních vojsk. Takže proto my jsme se rozhodli a bylo to po poradě opravdu v širším v poslaneckém klubu. Jarda Foldyna u toho byl, Radim Fiala, všichni. Tak jsme to vyhodnotili velmi správně z mého pohledu, že jako jediný klub, a to zdůrazňuju, jediná strana ve sněmovně, jsme ani jeden poslanec nehlasovali pro. Ani jeden. Na rozdíl od komunistů, kteří hlasovali pro a myslím, že s tím budou mít velký problémy. Protože není možný hlasovat pro příjezd vojáků NATO a hnutí ANO. Proaktivně hlasovat pro. Takže naopak, bychom se měli ptát jich, proč takhle hlasují ty ostatní. Hnutí ANO, ODS, všichni hlasovali pro. Všichni byli pro. Jako jo, jediný SPD, ani jeden poslanec nebyl pro. A právě my jsme se zdrželi z toho důvodu a považuji to za velice správný a prozíravý rozhodnutí. A poprosil bych posluchače Svobodného rádia, abychom uvažovali politicky, protože tady není nějaký aktivismus na místě. Tady je na místě prosazení našeho programu a abychom jasně ukázali, že za prvé máme na mysli zdraví a péči o české občany, aby nikdo nemohl do nás šít, že jsme odmítali nějakou pomoc zdravotníků. Zároveň nechceme vojska NATO a EU a jak říkám, hnutí SPD nikdy nebude hlasovat pro cizí vojska v České republice. Na rozdíl od komunistů, kteří proto hlasovali včera, takže to je teda, mě to teda zarazilo, musím říct. Jo. Takže tímto jsem to doufám vysvětlil. A jestli někdo říká, že celý poslanecký klub měl být proti, tak já bych chtěl říct, jak to pak budeme vysvětlovat na titulních stranách, protože už dneska by bylo na titulních stranách, že tady umírají nějaký lidi s covidem, nikoliv na covid tedy, to už známe tu nianci, a je to kvůli SPD, protože ono tady brání zdravotní péči. A tohle teda vám řeknu, že já už znám, jak se na nás chystají, už vím, co na nás chystají, teďka máme 11 měsíců do klíčových sněmovních voleb a já upřímně řečeno, tuhle tu živou demagogii, kterou předvádí ty mainstreamové média, já jim to prostě nedovolím, já jim to nechci dovolit.
Jako my jim to nechceme dovolit. Nechceš jim dávat ještě zbraň. My jim ty zbraň a ten prostor nedáme. To znamená, my jsme nezradili program, nezradili to, co jsme říkali. Na rozdíl vidíte, jaký i jiný strany, které se tváří, že jsou proti NATO a Evropské unii, tak naopak dokonce proaktivně hlasovali pro příjezd vojáků na to. Ale konkrétně ty komunisti třeba, tak o nich a ona ostatní nemluví, tam všichni hlasovali pro. Ale takže doufám, že jsem to vysvětlil. Dokonce my jsme i proaktivně navrhli vlastní usnesení, abychom to v podstatě změnili, ten vládní návrh. Takže my jsme například řekli, aby například pomoc zdravotníků se neřešila tímto souhlasem, plošným souhlasem o pobytu cizích vojsk v České republice, ale aby se to řešilo na bilaterální úrovni, ano. Aby se přesně vědělo, kdo je kdo, třeba, jo dobře, tak 10 vojáků, třeba 10 zdravotníků z Rakouska, neříkám vojáků, 10 zdravotníků z Polska třeba, aby se o tom jednalo individuálně. To nám zamítli, jo. Dále jsme teda to chtěli změkčit aspoň tím, že jsme v opozici. Aby pobyt těchto vojenských zdravotníků byl ohraničen trváním nouzového stavu. To nám taky zamítli. To znamená, oni vlastně přesto, že nebude nouzový stav, tak si ty ostatní strany, včetně komunistů a všech dalších, si prohlasovali, že přesto, že nebude nouzový stav, tak tady ty vojáci budou. No tak proč tady ale jsou, když není nouzový stav? 90. No jasně, 90. Ale proč teda, když vláda by zrušila nouzový stav, tak proč tady jsou ty cizí vojska, cizí vojáci na to? To nám taky zamítli, takže my jsme to snažili ještě, a zase, už mi tady nadávat. SPD tady navrhlo, aby ti vojenští zdravotníci tady byli během nouzového stavu. Ale to není pravda. My jsme se ve sněmovně snažili to naopak změkčit, ten návrh úplně biankošek na 300 vojáků na 90 dní. A aby aspoň prošlo nějaký změkčení, když jsme tam v menšině. Že jo? Takže zase ten, kdo nechápe politiku, zase promiňuji nějaký člověk, co škodí vlastenecké scéně a chce škodit SPD, tak do nás bude šít. Ale oni navrhli, z kontextu vytrhne tady náš bod B, tady z našeho návrhu se řekne, ale oni navrhovali to tady, aby byli aspoň během nouzového stavu. Ale ten kontext je ten, že vláda to navrhovala na 90 dní i mimo nouzový stav. Že jo, a prohlasovali si to. Takže pořád je lepší to změkčit a ohraničit něčím. Proto jsme navrhli usnesení B. Usnesení C jsme navrhli, taky nám ho zamítlo. Aby když už tu teda budou, když už si to teda prohlasujou, tak aby se museli řídit českými zákony. No ano. Neboli aby museli spadat po české velení. Taky nám to zamítli. A už za sebe nějaký aktivista, ale tady, co já jsem dneska viděl na internetu, co jsou protivlastenecký, proti SPD. Už by vytrhli zase náš návrh usnesení číslo C. Já to nemám před sebou, o čem se včera. To jsou naše návrhy. Zase by řekli, no ale oni teda řekli, že by vlastně by s tím pobytem souhlasili, ale když budou dodržovat český zákony. Zase by lhali a vytrhli z kontextu, jako lžou teďka tyhle ti lidi, teď, který prostě šijou proti SPD, lžou a překrucují, normální demagog je zprostá. A proto jsem rád, že jsem přišel. A zase přitom realita je taková, že my jsme navrhli bod C usnesení, že jsme věděli, že toto vládní většinou nejenom vládní, že všechny ostatní strany budou pro včetně komunistů. Proto jsme se snažili ještě aspoň to změkčit něčím, aspoň malinko to prostě udělat z toho přijatelnější záležitost, teda, když už si to prohlasujou. Proto jsme navrhli třeba usnesení C, tak aspoň se řídit českým zákonem, když už jste si to většinově prohlasovali. Taky nám to zamítli. Dále jsme navrhli usnesení D. Aby vláda neprodleně použila všechny možné motivační nástroje k tomu, aby se čeští zdravotníci pracující v zahraničí vrátili do České republiky pomoci s koronavirem, aby jsme vytrhli vlastně těmhletěm ostatním stranám ten argument z ruky a řekli jsme, počkejte, ale tady jste udělali ten motivační program, aby se těch stejných 28 zdravotníků vrátilo do České republiky zahraničí, tak jim přidejte nějaký peníze, dohodněte to bilaterálně s Rakouskem, s Německem, kde jich pracuje nejvíc. Tím pádem už tady nepotřebuje ty vojáky. A zase už by tady někdo nám zase nadával, že vlastně my k něčemu mlčíme. Vážení, takhle se politika nedělá. My držíme program, nikoho jsme nezradili. Ale když už si někdo tady prohlasováme něco na maximum, tak se to aspoň snažíme změkčit. Naopak, kdyby jsme mlčeli, tak by to bylo špatně. Že nám to zamítli jiná věc. To znamená, my jsme teda jako samozřejmě bojovali za to na maximum a já si myslím, že to, jak jsme hlasovali, bylo úplně správně. Ani jeden poslanec SPD, znovu zdůrazňuji, jediná strana v parlamentu, kde ani jeden poslanec SPD, kde ani jeden poslanec nehlasoval pro těch příjezd těch vojáků do České republiky. A za to nám někdo nadává? No tak nadávejte komunistům a dalším, že oni hlasovali tam pro. V tom, co jsem četl, teda nemám teda ten tisk, ale co jsem četl v tisku, tak tam myslím, že tři nezařazení poslanci hlasovali proti, nebyly tam napsaná jména, ale teď by mě zajímalo jiná věc. Jak hlasovala Trikolora? No, tam se to po stranách jsem to neviděl. Tak to si myslím, že je taky dokreslující celá záležitost. To vidíš, to mě napadlo, že se na to zeptáš.
Všichni tři přeběhli, oni mají jenom tři přeběhlé poslance. Václava Klaus mladšího, paní Majerovou a Terezu Hyťovou. Ty se na to všichni tři úplně vykašlali a do sněmovny ani nepřišli. Oni ani nebyli ve sněmovně. Jo, oni ani se nedostavili do sněmovny. Ani jeden z nich. Jo? No ale vy jste tam měli taky 9 nepřítomných. No tak u nás to bylo z jiného důvodu, protože já jsem o tom nechtěl mluvit, ale my máme problém, my máme lidi, kteří jsou v karanténě. Jo, já ty naše poslance nebudu jmenovat, ne, protože ne, jim nechci škodit. Jsou v karanténě nebo se zotavují. Právě teďka v souvislosti s těmito problémy, že prostě měli prostě pozitivní testy, takže já, máme tam poslance, který má trošku problémy s cukrovkou, je starší věku, je výborný takže my jsme řekli, že samozřejmě si mají tyhle ty zdravotní předpoklady a stejně vládní, už jsme věděli předem, že ta vládní většina, ne vládní, že vlastně v podstatě všichni, kromě SPD, budou hlasovat pro příjezd ty zahraničních vojáků, takže Radim Fiala jako předseda klubu řekl, helejte, tak víme, že máte zdravotní problémy určitý teďka, stejně by do sněmovny přijít nemohli z těch zdravotních důvodů, že jo, takže z toho důvodu se omluvili, takže to není cílenýho. A byli omluveni. My jsme to přesně věděli předem a věděli jsme tyhle ty zdravotní konsekvence, jo. Ale tady je právě zajímavý, že například, proto říkám, že tady se mluví ve spojení s SPD, že má nějaký voličský přesah ke komunistům, k Trikoloře, já to teďka nechci hodnotit. Ale znova říkám, Trikolora, všichni tři poslanci, ty se na to vykašeli úplně, ani nepřišli do sněmovny u takto zásadního hlasování. Už se na to vykašeli a tam bylo ještě druhý zásadní hlasování. To bylo hned potom. Vyslání českých vojáků do Afriky. Prosím vás, 600 milionů korun to bude stát teďka. Do té Mali? No tam byl Mali, jsou to tři země. Je to Mali, aha, no teď to nemám u sebe, Mali, tuším Niger a ještě jedna země. Do tří zemí africký, oni blízko od sebe. Tak do těchto tří zemí. To bylo hned následující včerejší hlasování, se hlasovalo, aby čeští vojáci, a pozor, ale tam jsou kmenové války islámských kmenů. No. Jo, to je vlastně druhý Afghánistán. Tam je úplně nekonečná válka. No. A je to vlastně válka v podstatě, kterou vedou Francouzi tam, protože mají osobní zájmy. A vláda navrhla, koalice hnutí ANO, ČSSD a KSČM, to chci zdůraznit, navrhla, aby se čeští vojáci jako jo, v podstatě jako do Afghánistánu, by teď v krizi, kde potřebujeme každý halíř České republiky, potřebujeme pomoc, potřebujeme, aby vojáci byli tady, eventuálně pomáhali někde, já nevím, se vším možným, co lidi budou potřebovat, ale hlavně těch 600 milionů korun potřebujeme, potřebujeme pro naše slušní lidi, pro lidi přichází o práci, přichází o příjmy, živnostníci nemají práci, firmy krachujou. A hlasovalo se hned po tom příjezdu těch vojenských zdravotníků NATO a Evropské unie, abych ocitoval přímo, o čem se hlasovalo, už jsme to řekli na začátku. Tak další hlasování bylo o souhlas o vyslání českých vojáků do té Afriky. Normálně to je normálně, pozor, ale to je normálně, oni jsou, ne, to není obraná mise. To je bojová mise, pozor, to chci zdůraznit, to je bojová mise za 600 milionů korun. A tady chci zdůraznit, jediní poslanci SPD hlasovali proti. Jo, my jsme hlasovali proti, možná pár poslanců hlasovalo jinak, to nevím, možná se někdo zdržel, ale SPD hlasovalo proti a jsme proti tomu vystupovali. A my jsme říkali jasně, jako jo, že je potřeba 600 milionů korun přeci do českého rozpočtu na český lidi teďka. Potřebujeme kompenzační bonusy, aby dostávali, ošetřovní, potřebujeme dávat, zvýšit prostě podporu invalidním starobním důchodcům, potřebujeme pracujícím lidem zvyšovat podpory, kteří třeba teďka mají nižší příjmy. No a představte si, že po ovoci poznáte je, ostatní strany hlasovali pro to vyslání, takže se teďka budou vysílat český vojáci za 600 milionů korun na bojové mise mezi muslimskými kmeny, muslimské kmenové války v africké Mali a tam ještě ve dvou okolních zemích. Takže já jako nevím, jako co je nám vlastně vytýkáno, upřímně řečeno. Mně spíš připadá, že ty lidi si tady, ty lidi, kteří jsou zaměři schválně, chtějí rozvracet vlasteneckou scénu, to jsou tady nějaký ty aktivisti, že jo, jak ty tady oni vždycky mluvíš, viděl jsem to na internetu, já je nechci jmenovat, protože opravdu je to pod mojí jako... Úroveň. Nechci říct úroveň, ale když takhle někdo lže a pomlouvá, v podstatě já nechci ani ztrácet slovo, já chci věnout pozitivní práci pro občany a bránit svobodu a suverenitu České republiky, aby slušní lidi měli peníze, jako aby měli bezpečí a spravedlnost a pořád prostě vyvracet prostě, místo aby se mluvil o pozitivních věcech, tak prostě musím vyvracet tady 15 minut a děkuju za ten dotaz, nicméně samozřejmě já jsem za to rád. Musím vyvracet prostě lži a nesmysly a jenom jsem chtěl na závěr říct, že vážení posluchači, za 11 měsíců jsou klíčové volby. Těch pomluv na SPD bude už jenom přibývat. Bohužel.
už bude jenom přibývat. A já díky Svobodnému rádiu budu to tady čím dál víc úseků pořadu, bohužel, budeme muset věnovat, vyvracím, že vím, jak je to před volbama pokaždý, budu muset tady věnovat vyvracení lží a pomluv na SPD. Takže oni už se chystají, jo, už se chystají, chystají pomlouvat čím dál víc SPD, protože jsme hlavní vlasteneckou stranou. Přesně tak to má Marine Le Pen ve Francii, přesně tak to má Matteo Salvini v Itálii, já se svými přáteli samozřejmě komunikuju jak s Matem, tak s Marine. Je to úplně stejný scénář a já vás můžu ubezpečit v jedné věci. My v SPD jsme plně připraveni, my to neprohrajeme, budeme úspěšní a budeme nadále prosazovat jako v podstatě hlavní vlastenecká strana v České republice program pro slušný lidi a pro suverenitu a svobodu České republiky. A my se nedáme a můžu ubezpečit, jako jo, všechny tyhle ty aktivisty, který neustále lžou o Okamurově pomluvě SPD, prostě to nedáte. Já vám to říkám už teď. Už jim to vzkazuju tady. Prostě nevyhrajete nad náma. Protože Okamura se nedá, ztrácíte čas. Jako ztrácí čas, protože my půjdeme za tou svojí pravdou, za svým programem. Prostě ty psi budou čekat dál, ale prostě karavana SPD pojede dál. Jako, takže já to říkám na rovinu, my jsme plný sil, plný energie, SPD silná, konsolidovaná strana. A se ty lži už opravdu nechají tyhle ty aktivisti. Ale oni budou v tom pokračovat, že jsou zoufalí. Jako jo, ale já tady prostě mě jenom jako mrzí, že místo, abych bojoval prostě s politickýma soupeřema, kteří chtějí tady zaprodat Českou republiku a chtějí prostě, aby tady byl jeden evropský superstát a Česká republika zanikla, aby tady dál dostávali peníze nepřizpůsobiví a nějaký nadnárodní korporace, což tady předvádí bohužel vláda Andreje Babiše. Mě dost mrzí, že jí v tom sekunduje ČSSD a KSČM, protože o tom takzvaném demobloku ani nemluví, tam je to jasný, že jo. Ale no a prostě ztrácíme síly a energii jako takovým věcma. A další věc ještě, když už tady jsem, ještě jako poslední v tomto ohledu, než dáš teda další dotaz, pochopitelně. Mě taky už mrzí trošku jedna věc, jo, a už se mi to stává opakovaně. Mě třeba na Facebooku napíší samozřejmě pozorní a vlastnější občani v dobrém, mi píšou dotazy, i třeba ohledně toho včerejšího hlasování. Ale já to tam vysvětlím a stejně dokola vlastně ti občané tvrdí tu svoji pravdu. Přitom tam nebyli a mají to jenom od nějakých tady aktivistů, kteří tam ani pro nebyli. Prosím, věřte mi, jsem vás chtěl poprosit. Já si poprosit. Já vím, že se dneska těžko někomu věří, ale já jsem se nikdy nesklamal program. Vy mě znáte 20 let z médií. Já jsem nikdy nehlasoval proti programu. Nikdy, ani jednou, ani kdo řekne, proti jakému programu jsem hlasoval. Já jsem vždycky dodržel program. Proto jsem vás chtěl poprosit, protože nám to ušetří čas. Když prostě odpovím na tom Facebooku, tak mi prosím, proč pořád se recimu. Mně už to připadá, že jsou to asi nějaký potom tam už někteří z nich jsou nějaký placení aktivisti od nějakých, kteří jsou od Pirátů, mi to připadá. Protože přestože řeknu, jak to bylo, tak oni tvrdí, ale tak to nebylo. Ne, ale tak to nebylo. Oni pořád tam recyklují nějaké ty svoje informace. Tak já už to prostě nebudu vysvětlat 10krát. Já spolíhám na to, že když to prostě tam napíšu, řeknu, že mi teda doufám, lidi věří, aspoň vlastnější zaměření občani. A řekneme, jasně, Tomio řekl takhle, vyčetuje i veřejně dohledatelný všechno. A my jsme k tomu měli i k tomu včerejšímu hlasování, jsme k tomu vystupovali v přímém přenosu na tiskovce. Včera v České televizi jsme k tomu byli v přímém přenosu. Jako jo. Radim měl k tomu projev ve sněmovně, taky to běželo pak v televizi. Radim Fiala k tomu vystoupil ještě večer v Událostech komentářích. Tak co už máme říkat? Jako jo, jako co, jak, tak to máme vysvětlovat, jak už to mám polopaticky vysvětlit víc. Jo, to už prostě je to vysilující už potom, jo. To znamená, jsem vás chtěl poprosit. Věřte mi, vždycky, co napíšeme na Facebooku, na tom mým konkrétně, že jo, tak to prostě je, tak to prostě probíhá, takový jsou naše stanoviska a prostě. Jako ty opakovaný potom dotazy, jako jestli to taky opravdu, nebo že my stejně, ne, no, já prostě nevím, co už na tom odpovědět, jo, protože já nevím, já si nemůžu nic vymyslet jinýho, když to tak je, že jo, jo, logicky. Já se ještě vrátím k tomu z té stejné věci, protože tam je další aspekt, podle toho návrhu, který teďka byl prohlasován, tak by se mělo přijít až 300 těch zdravotníků, ale vojáků. Ano. Jo. Ale já nechápu, proč tam jsou ti vojáci. Proč to nejsou třeba civilové? Tak a přesně, kdo sledoval naše včerejší vyjádření, v televizi jsem o tom mluvil, Radim o tom mluvil, ve sněmovně jsme o tom mluvili, to byly jeden z našich dotazů přeci při našem vystoupení. Proč to nejsou civilisti, proč jsou to vojáci? Ale nám je to jasný přeci proč, protože je to samá mová metoda. Proto jsme pro to jako jediný poslanecký klub nehlasovali. My neodmítáme zdravotní pomoc, ale odmítáme pobyt vojsk. A ty si totiž řekl mimo děk ještě v té svý otázce jednu věc. Těch 300. My jsme se ptali,
My jsme se ptali přeci vládní představitelů. SPD se jediné ptalo vládní představitelů, že i komunisti hlasovali pro. Trikolora ta se na to vykašla, úplně tam ani nebyli. My jsme se ptali, tak nám aspoň řekněte, když teď mluvíte o 28 Američanech, z nich teda z těch 28, podle mých informací má být doktorů asi jenom 4 asi, protože mají to být nějaký 4 týmy, asi 7 členy nebo co, ale to se všechno teprve jako ty informace vyplouvají na povrch, jo. Hamáček nám je nechce říct, že jo, pochopitelně, jo. A Babiš taky ne. Takže tam to jsou asi nějaký zdravotníci. Je to nějaký doprovod ještě jako zdravotní, že jsou nějaký zdravotníci, nějaký doprovod, ale tak jako tak je to pobyt cizí vojsk na území ČR a my jsme proti, my proto nikdy nebudeme hlasovat. I kdyby to byly jakýkoliv. Protože ta vláda totiž pojala to hlasování, a už jsem to tak říkal na začátku, že je to o pobytu vojsk. No já když slyším pobyt vojáků, no tak SPD nikdy nebude proti. Jo, to je prostě nepřijatelný pro nás. A já chci říct, takže zaprvé 300. A my jsme se ptali, počkejte, tak teďka teda mluvíte o 28 Američanech. No tak taky tak jsme pro to nehlasovali, to už jsem vysvětlil, nebudu se recyklovat. Tak nám ale řekněte, kdo bude teda těch zbylejch, to znamená 272. Nikdo nám to neřekl, nikdo nám to nechce říct. To znamená 200, odkud budou, jaký budou mít úkoly, když jsme se ptali v té sněmovně, jaký budou mít úkoly, od kdy do kdy, kdo jim bude velet. Jo? A my jsme se na všechno podrobně ptali, i Radek Vích to zjišťoval, který má to ve výboru obrany a starosti, nikdo mu nechce dát tu odpověď z vlády. Jako jo. A, no a teď nám tady ještě někdo k tomu musí vracet, protože opravdu mi tohle to vadí, když my tady bojujeme za to, aby se ty věci vyjasnilo a pak ještě proti nám někdo dělá antikampaň. To opravdu je úplně neuvěřitelná záležitost. A já chci říct, jo, místo, aby jsme drželi při sobě a jako vlastenci a táli za jeden pro vás. Jo, takže tam je evidentně cíl, že to ani tam vlastnictví nejde, že jo, ale evidentně. Takže já chci jenom říct u těchto těch aktivistů různých, ale já chci jenom říct, že takže ty 300, že to je problém, považuji za obrovský problém. Za další problém pochopitelně považuji, že teda to má být i mimo nouzový stav, takže absolutně nechápu, proč to tady mají co dělat, tak my jsme proto nehlasovali tak jako tak. Ale, takže on skončí nouzový stav a oni tady budou dál. No tak to je přeci svědčí o tom, že je to jasně cílená akce. 3 měsíce. No jasně. Přestože nejsou vlastně už, ani tak by nebyly potřeba už, jakože ani teď podle mě nejsou co potřeba. Co tady budou dělat? No přesně, ani nevíme, kdo sem přijede. To znamená, skutečně my jsme zásadně proti, budeme to sledovat a my jsme s tím tím nesouhlasili. Znova říkám, jako jediná strana jsme nehlasovali pro, ani jeden náš poslanec. A to je prostě velký problém. A znova, my jsme se ptali na to, proč nejsou civilisti. Proč nám teda ty Američani sem nepošlou civilní zdravotníky, když už teda chtějí pomoct? No to nám taky nikdo nechtěl odpovědět. Protože je to samozřejmě příprava už na další akce. Je to, je to příprava na diskuzi o americké základně prostě v Mošnově. Ano. Je to příprava do diskuzi, řekněme si na rovinu. My jsme zásadně proti, já už jsem to řekl, aby tady byla jakákoliv cizí základ na našem území, no tak my jsme i proti přítomnosti cizí vojáků na našem území. To už jsem tady opakoval asi 10krát. A takže to opravdu bylo, je to pro mě úplně skandální návrh, a přeci to prostě já nevím, co k tomu už mám říct dál. Jdeme dál, dneska máme státní svátek 28. října a já jsem na tvým profilu viděl, že jsi tam byl vzpomenout k tomu, tomu svátku. A teď se tě zeptám, ale jinak. Asi jsi neměl tady, ano, tohle to jsem viděl. Zeptám se jinak. Prezident Zeman si chtěl prosadit výjimku a chtěl dávat dneska i se rozestupy a všechno medaile, nakonec od toho ustoupil. Ale já se tě ptám na jinou otázku. Jak se dívá SPD na problém ministra Prymuly? Tak můj názor je ten, že samozřejmě, hlejte, každý, já jsem slyšel různý konspirační teorie nebo nějaký teorie, že ho tam nachytal někdo takhle. Počkejte. To jsou fotky, existují. Ne, počkejte, že to ani ušili. Jako. Že, jo, ani, ano, že to ani ano, ušili. Ano. No, tak můžou na něj šít cokoliv, ale když někdo sám vyjadřuje, vydává opatření pro 10 milionů lidí a pak je sám nedodrží, tak to není, že to někdo na něj ušil. Nikdo ho tam nemohl násilím přivíst. Takže to si tady zase takhle jako nemalujme, jako prostě on vydává opatření, pan ministr vydával opatření pro 10 milionů lidí, který zásadně omezují je ekonomicky, lidi nemají peníze, sociálně to omezuje. No a teď prostě ta svá vlastní opatření, jejíž měl být sám garantem, tak je porušil. Přeci je to jednoduchý. Jako přeci pakliže bychom platila to, co říkal pan ministr, že nebyl v restauraci, že byl v soukromém salonku v restauraci,
No tak to by znamenalo, že si tady každý z nás může pronajmout salonek po 10. večer v uzavřené restauraci a všichni tam jdeme popíjet. To je přeci úplně nesmysl. Jo, to je přeci nesmysl. To snad, já jsem byl naopak překvapen jeho argumenty. Naopak velice, řekl bych, zkušeně to vyhodnotil Jaroslav Faltýnek, který pochopil, že to bylo špatně, hned se omluvil. Což samozřejmě uvedlo znovu pana ministra Prymulu do nepříjemné situace, protože na stejném místě se druhý nejvyšší člověk ANO omluví a uzná chybu a pan ministr říká, že není chyba. No tak ať se hnutí ANO teda dohodnou. Takže hnutí ANO je garantem ministra zdravotnictví a vidíte, že takže se to jenom zbytečně se ta situace posouvala. Já nemám žádnou osobní rovinu. Já z toho ani nějak, já jsem z toho spíš zklamaný, jo. Protože já bych chtěl, aby prostě v této složitý době, ať si o těch opatření myslíme, co chceme, k tomu jsem se vyjadřoval stokrát i v televizi, že tak prostě, když už to někdo vyjadří, když už někdo ve vládě, my jsme bohužel v opozici, a něco, něčím omezuje životy pro 10 milionů lidí, ať je to cokoliv, a pak to sám nedodrží, no tak to je prostě ztráta důvěry. To je prostě ztráta důvěry. No, tady je nejhorší problém v tom, že ministr Prymula vystřídal už v době té krize, řekněme, vystřídal ministra Vojtěcha, byl tam 33 dní, než teda do té doby, než mu ohlásil premiér, že ho odvolá, a teď se zase mění ministr v této době a určitě nějakou dobu bude čekat, než pan Blatný vůbec zjistí, jak to ministerstvo funguje, co se s tím má dělat a tak dále. Zeptám se tě, myslíš si, že v tom boji proti tomu koronaviru, tak, že ta výměna toho ministra nebude mít negativní vliv na vývoj? No tak 100% to už má dneska negativní vliv a to v současné době už má ekonomicky negativní vliv, protože pochopitelně došlo k dalšímu znejistění občanů. A i co se týče samozřejmě tohletoho problému, ať si o ně myslíme, co chceme o tom koronaviru, tak teďka to chci vyhodnotit z jiné stránky. No tak pochopitelně, když prostě se ztratí důvěra na úrovni prostě nejvyšších představitelů vlády, kteří mají něco na starosti, ať je to cokoliv, tak pochopitelně zaprvé dojde ke zdržení, došlo k prodlevě. A hlavně je tam ta ztráta důvěry. Protože pakliže občané vidí, že ten, kdo jim to diktuje, takže sám nedodržuje, jo, a v podstatě předvádí něco jako nad člověk, no tak samozřejmě si potom řada občanů řekne, že ztratí důvěru ve stát a důvěru v systém. Musím říct, že se jim ani nedivím, jako jo, protože pakliže takhle to někdo předvádí, jako že lidi přichází o práci, o peníze, finanční kompenzace SPD navrhlo už 50 zákonů cirka na pomoc občanům a firma. Vláda jich většinou zamítla, no ne všechny, protože třeba zrušení daně z nabytí nemovitosti, to byl návrh SPD a teďka paušální dan pro živnostníky, která zásadně zlevní a zjednuší v podstatě práci menším živnostníkům nebo živnostníkům, tak do obratu 1 milion korun ročně bez DPH, takže některý návrhy SPD právě, protože jsme konstruktivní a prostě nekritizujeme jenom a neštěkáme, jako dělá ODSka, která chce hlavně všechny pořád odvolávat a na všech chce pořád demisi, jo, a úplně prostě se zbláznili, jo, protože oni si myslí, že jsme tady hloupí, ale prostě teďka nemůžete v tuhletu chvíli chtít prostě demisi celý vlády. Já vám řeknu proč, protože během nouzového stavu v takzvané legislativní nouzi, což je dneska ten stav legislativní nouze, tak může navrhovat zákony do sněmovny pouze vláda. Opozice nemůže navrhovat v době legislativní nouze zákony. Opozice může pouze dávat pozměňující návrhy k těm vládním návrhům zákonům. To znamená, v okamžiku, že padne vláda, tak není kdo by navrhl do sněmovny ty finanční kompenzace občanům. Jo, takže ta ODSka, ty se vůbec zbláznili. Jo, jo, a stejně tak už mi zase jako psalo pár aktivistů, proč prej jako nevyhlašujeme demisi vlády. No tak vážení, tak jestli chcete přijít o veškerý peníze, jako jo, to znamená, díky tomu, my s tou vládou jsme sami nespokojeni, že jo. No jo, my nemůžeme akceptovat ani ČSSD ve vládě, že jo, protože to myslím, že je jasný, jako že to je, my jsme opoziční strana, s něčím jsme spokojeni, s něčím ne. Ale tady si vůbec neuvědomujou, opět je to podobný jako v tom s tím hlasování v úvodu, protože neznají konsekvence, jako ti některý lidé, co útočí na SPD, neví, jak to je ve skutečnosti. Tak jako teď shodit vládu, jakože by proto ani nebyly hlasy, protože komunisti, ČSSD a ANO mají většinu, jo,
Tak znamená, že nikdo nebude mít do navrhovat, v podstatě se zabrzí navrhování vlastně finanční kompenzací pro občany České republiky. No tak jestli chcete, jestli chtějí být tito aktivisti, co tady šijou do SPD bez ošetřovného, jestli chtějí být bez kompenzačního bonusu pro občany, no tak já mi to připadá absolutně neodpovědný. To znamená, pojďme nejdřív dořešit tyhle ty krizové situace. My SPD chceme, aby lidi měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. To je pro nás prioritou. No a pojďme se pak přehadovat s vládou, teda pojďme pak tyhle ty věci dořešit až po krizi. To je podle mě dospělý řešení. Protože znova říkám, v legislativní nouzi má možnost navrhovat zákony pouze vláda. Pak, když vláda padne, než si to dá znova dohromady všechno, no tak to jsou 3 měsíce pryč zase, no tak to lidi jsou na dlažbě potom řada lidí mezi tím. A to já si teda opravdu na triko nevezmu. Takže znova je to, další je to typický příklad, co mi někteří prostě lidi mi tady nadávají, jak SPD prej tam mlčí a že prej nechceme schodit vládu. No tak vám to říkám, my zároveň nemůžeme schodit vládu, protože na to nemáme hlasy. My 101 hlasů, na to máme 19. No jako jo, a prostě dokud budou vládu držet komunisti, ČSSD, no tak jako samozřejmě oni mají pořád, mají jako přesto, jo. Takže myslím, že teď to prostě nevypadá, že by ta 101 tam byla. No rozhodně tak není teďka, já to vím, teď s těma stranama mluvím, že jo, i s těma ostatníma. Jako to znamená, teď je podle mě důležitý v první řadě, a říkám to i v televizi, soustředit se na návrhy zákonu a prosazení finančních kompenzací pro občany a firmy, které jsou postižené prostě těma vládníma opatřeníma. Já myslím, že to je to nejdůležitější, protože lidi nemají na nájmy. Lidem klesly příjmy. No ošetřovný dobře. Díky SPD víte, že se díky hlasům SPD prosadilo teďka 70%. Vláda navrhovala 60% ošetřovných, chci upozornit. SPD navrhlo 80% a pak jsme se teda dohodli na teda středu 70%. Jako jo, to znamená, jako má to smysl teďka lidi aspoň zostaví, ale 70% je pořád málo. Pořád je to méně, než kdyby lidi chodili do práce. Ale prostě díky tomu, že v SPD prostě pracujeme, tak samozřejmě se nám daří prostě dávat aspoň nějaký peníze lidem, přestože jsme opoziční strana, takže pojďme teďka jako táhnout za jeden pro vás, pojďme to, ať to prostě zvládneme teďka přes veškerou kritiku. No a pak si to potom samozřejmě tu kritiku takhle, tak ono stejně za 11 měsíců už budou volby, klíčový do sněmovny. To znamená v podstatě, pak doufám, že se ty poměry trošku změní a že ČSSD už nebude ve sněmovně, doufám, protože ty vysloveně škodí. Jo, no a doufám, že takzvaný demoblok, ty Piráti s ODSkou, který dávají dohromady dva ty bloky, no tak doufám, že nezískají 101, protože to si myslím, že je tragédie. Jako, to je tragédie, no, takže ano. O to tady myslím teďka jde, o to tady teďka, když si řeknu to, a ne prostě, že tady nějací lidi pořád poštvávají po Facebooku prostě proti SPD, no je vidět, že jim vůbec nejde o lidi. Jim vůbec nejde o měli slušní lidi peníze, ale ono jim jde naopak, o to, naopak. Aby rozvrátit vlasteneckou scénu, ano. A podpořit Piráty a ODS. Vždyť je to úplně jasný. Přesně tak. Vždyť je to úplně jasný. Být premiérem buď pan Petr Fiala, který se na to klepe a už ohlásil teď nedávno. A nebo Ivan Bartoš, který už to ohlásil taky. Přesně tak. Který už to ohlásil taky. No, ale jinou otázku ještě mám o tom na tebe, Ana. Jak se staví SPD k tomu, že toto opatření, zase na těch, byly nějaké 10 demonstrace a ty demonstrující byly nějaký podivný ty organizátoři, nic, ale ty tam křičeli něco o tom, že všechna ta nařízení, která tady dělají, jsou protiústavní. Já jsem, když se mi na to ptali naši posluchači mailem, tak některým z nich jsem odpovídal na to, že v době nouze, je to tak, nouzového stavu, takzvaného. Tak ministr zdravotnictví nebo to může nařídit. Ale zeptám se tě na jinou otázku. Já na to ale hnedka odpovím. To je zrovna problém. To souvisí ještě další. To je problém. To je ústavní, Tomio, aby jako na Slovensku premiér nařídil plošné testování lidí, když ti lidé jsou zdraví a nechtějí si tam nechat strkávat. Tak, já nejsem ústavní právník, ale názor na to samozřejmě mám, protože to máme už diskutovaný v rámci SPD. Tak za prvý, ano, teď tady dochází naše slova, protože jestli si vzpomínáte, vrátím se k té první otázce nejdřív a pak vezmu tu druhou. To znamená, že my jsme už na jaří říkali jako jediná strana, ať se novelizuje zákon o veřejném zdraví a ať se to tam podchytí tak, že když něco ministr zdravotnictví by vyhlásil, tak to musí okamžitě v zápětí s tím souhlasit celá vláda a kdyby ta opatření, kompromisně jsme navrhli, trvala déle než měsíc, tak to musí odsouhlasit celá sněmovna. Ano. To znamená, no a samozřejmě, jako jo,
nikdo nám neposlouchal, já jsem říkal médií snad 20krát i v televizi, Hamáček řekl ne, Babiš mlčel a tady, že chtějí nějakou novelu ústavy dělat, my jsme říkali novela ústavy, tak to je na 2 roky. Ale prostě do podzimu se to nestihne. Došlo naše slova opět a máme tady stav, který ty si pojmenoval, že ministr ve zdravotnictví o své vůli tady řídí republiku. Ano. A tomu my jsme chtěli zabránit tou novela zákona o veřejném zdraví, aby se nemusel vyhlašovat nouzový stav. A aby tady jeden člověk neovládal republiku, ještě notabene, to Bůh ví, kdo ho lobuje toho člověka. Že jo, jako protože víme, že pan ministr Prymula, to není pomluva, ale víme, že má podhoubí a pozadí farmaceutických firm. To se navíc ani nedostal. Ale má to, a dokonce v rodině, že jo, rodina podniká s farmaceutickými firmama. No tak, ale navíc no, ještě. Ostatně kvůli tomu byl odvolán i jako ředitele Královéhradecké nemocnice, že jo. A navíc ani nedostal bezpečnostní prověrku. Ano. A ten člověk. No ale to je právě z toho důvodu. Celý stát. No a to je právě z toho důvodu, proč ji nemá, právě protože má ty nevyjasněné kontakty. Ano, tak, ano. Jo, nejsou transparentní ty kontakty. Takže ale zpátky k tomu, to znamená, ano, já jsem z tohoto pohledu jsem taky nespokojený s tím stavem, protože to, a to velmi, velmi vadilo řadě našich voličů a zcela oprávněně jim to vadilo a vadí, že jeden člověk, ještě bez bezpečnostní prověrky, s nejasnými vztahy a napojený na farmaceutickou lobby, tady vlastně ovládá životy ekonomicky a sociálně a finančně ovládá životy 10 milionů lidí. A je to chyba vlády hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Já jim to musím vytknout opravdu, já a doufám, že prostě tohle to voliči vidí, protože my jsme na jaře znovu opakuju, určitě se na to vzpomenete mnozí z vás. Já jsem říkal, novelizujte zákon o veřejném zdraví. Mnozí posluchači mi tenkrát jako nebo diváci mi nerozuměli, protože je to komplikovanější problém. Ale kdyby jsme novelizovali ten zákon a takhle to vzájemně pojistili to, aby tady nerozhodoval jeden člověk, aby to bylo opravdu demokratický, aby jeden člověk tady nedělal plošní opatření a hlavně ten nouzový stav má i řadu z mýho pohledu problematických okamžiků. Například můžou se dělat zakázky bez výběrového řízení. Ano. Druhá věc je, vláda nenese žádnou odpovědnost za svá rozhodnutí. Ano, žádnou v nouzovém stavu. Proto se taky v tom prvním nakupovali nesmyslně drahé. Ano, možná. Ano, no tak to jsou ty nákupy, ale i to, že nese žádnou odpovědnost, to znamená, oni nemají žádnou záklopku, oni klidně ve svých vlastních zájmech zlikvidují klidně celou Českou republiku oni nesou žádnou odpovědnost, protože kdyby to bylo podle normálního zákona, no tak samozřejmě tam ta odpovědnost je, dokonce jsou tam i různé možnosti odškodění a podobně, jo, ale... No a třetí věc je samozřejmě ta politická omezení, protože v době nouzového stavu, jak už jsem říkal, tak opozice nemůže ani navrhovat zákony. No. Jako to znamená, jsou tady tři zásadní, řekl bych z mého pohledu, řekl bych nedemokratické okamžiky nebo nedemokratické atributy v tom nouzovém stavu. A my jsme se mu chtěli vyhnout. A teďka kvůli vládě hnutí ANO, ČSSD a KSČM, a já opravdu to servilní mlčení ČSSD, KSČM vůči ANO a vůči těmhle těm praktikám je opravdu jako šílený, musím říct, já kdyby byl ve vládě, tak to nedovolím prostě. Jo? Tak to tady jeden člověk, který ještě sám prostě flagrantně porušuje opatření, svá vlastní opatření, tak v podstatě tady takhle ovlivňuje životy. No, můžeme si, já teďka nechci diskutovat správnost, nesprávnost opatření, to je na jiný pořad, už jsem se k tomu vyjadřoval mnohokrát, vyjadřuju se k tomu každý den v televizi, ale prostě je to prostě přeci špatně. Jo, a tohle voličům našim hodně vadilo a je to správně, že tady není žádná ten kontrolní mechanismus v případě i těchto opatření. Takže to je k tomu první otázce. Potom si se ptali, jestli plošné testování. No tak já si myslím... Ze zákona. No tak z zákona určitě ne, protože... Nebo s vládním nařízením. No protože to není dokonce o plošném testování, není ani slovo ani v tom stávajícím zákonu o ochraně veřejného zdraví. Naopak tam není ani o rouškách, právě proto se o tom takhle diskutovalo a právě proto to bylo rozporované. Proto právě my jsme říkali tu novelu, aby se všechno upřesnilo, co teda oni můžou dělat a co nemůžou. Ale... Mimochodem, ty rouška taky nejsou, že tam je takový bod, jeden v tom zákoně tam a tak dále, nebo a tak podobně. No a oni si to potom můžou vyložit jakkoliv. A to takhle nejde přeci dělat, že jo? Tak to u plošných věcí. U plošných věcí si přeci nemůže nikdo takhle vykládat, jak chce, protože ano. To plošné opatření ty ovlivní opravdu 10 milionů lidí si prostě úplně z plezíru a to prostě by takhle nešlo. To je pak diktatura, že jo? Jo, to znamená, a tam skutečně ani v tom zákoně o veřejném zdraví. Tam nic o plošném testování není, no tak logicky, koho by to napadlo. A tím pádem je teďka vyhlášen nouzový stav, abych vlastně posunul tu debatu. A ano, ale v rámci nouzového stavu taky nic takového není napsáno. A teď je to skutečně, abych udělal rezime,
tady nezbývá, než aby to skutečně posoudil asi i ústavní soud, protože tohoto ústavní právník, když to posoudí, tak to bude jedna paní povídala v televizi. A je to skutečně o posouzení ústavního soudu, protože já si nedokážu představit, kdo jiný než ústavní soud může posoudit. Zdali návrh na plošné testování je v souladu vlastně s mantinely ústavy a vyhlášením vlastně to jde vůbec v rámci nouzového stavu přikázat. Protože přeci nouzový stav neznamená, že si může dělat vláda, co chce. Jako, to by potom znamenalo, že vláda ukáže na někoho, řekne, tak je nouzový stav, tak vám tady zabereme třeba dům, protože tam potřebuje někoho teďka ubytovat. To prostě nejde. To je potřeba posoudit tohleto. To prostě nejde, aby si tak. A už ty tendence byly k tomu, že jo? Potom, jo ano, jako, ano, pozor, ty tendence už tady byly, že jo? Takže to, o tom jsme tady už mluvili minule nebo předminule. To znamená, já se opravdu děsím, že vláda si vykládá takzvaný nouzový stav prostě jako biankošek na všechno. A to víme i na základě toho hlasování o těch vojácích do České republiky. To znamená, oni jsou tak arrogantní, ta vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Že nejenom, že proto hlasovali, pro ten příslip vojáků, ale oni ani nechtějí nám odpovědět na to, kdo bude ten zbytek do těch 300. No. Kde to jsme? Kdo by si domů vzal? Teď si to řekněte, teď oni sami by si nevzali nikoho domů. Představte si, že by Andrej Babišovi někdo řekl, hejte, tak nám tady odsouhlaste, že vás přijde zítra v horizontu 3 měsíců. K vám domů se přijde ubytovat 10 lidí. Teď vám řekneme, že jeden bude z Ameriky, ale těch 9 ještě nevíme, ale teď nám to odsouhlaste už předem. No, ano, jo? Ani nevíme, dokdy u vás budou, jenom to bude max 90 dnů. Ani nevíme, odkud budou, ale kdo by to odsouhlasil. To znamená, oni si vzali jako rukojmí Českou republiku a občany. Ano, ano. Sami domů by si to nikdy nevzali. V rámci právě toho šílenství s tím covidem. No jasně, ale nejenom v rámci toho. Prostě, takže oni nejsou ochotní nám říct. To je jako s těma migrantama. Ty takhle oni sluníčka říkají, Okamura je tady nějaký rasista, ksenofob, že nechce nelegální migranty. Ale ani jeden nám ještě z nich neukázal, že by si je vzal na půl roku domů za své peníze. Přesně, stejný pokrytectví. Jako jo. A my prostě ve SPD nejsme pokrytci a pojmenováváme tohleto na rovinu. To znamená, já na ty plošní roušky mám to jako, musím říct, na to plošní testování, já s tím nesouhlasím. Já prostě na plošní testování jako za sebe říkám, že já teda na žádný plošní testování nechci. I tyhle ty nápady na plošnou vakcínu, plošný píchání vakcínu, tak to musíme absolutně odmítnout. To teda, já už jsem se vyjádřil, tak s tím absolutně nesmíme souhlasit, to teda uděláme humbuk teda opravdu obrovský. Jako jo. Tak teďka ta debata ustala naštěstí, jako jo, protože tady prostě vláda hnutí ANO, KSČM, ČSSD by nejradši udělala plošní testování, plošnou vakcinaci. No, prosím vás, to jsou nápady teda neuzkoušený vakcín. Takže to se spolehněte samozřejmě, že SPD prostě, tak to by byl velký humbuk, protože no tak, vážení, já to nechci srovnávat s příjezdem těch vojáků na to, jo, ale to teda ta plošná vakcína, kdyby nám to měli tady, to je snad ještě horší, bych řekl. No, je to no oboj dvoj je špatný, ale to my nám by ještě museli píchnout nám do těla, no, že jo, no tak jako, nevíme, co? Jako já teďka nechci, aby mi to zase, já nechci zlehčovat teďka, jako ten, to už jsme probrali ty vojáky, že jo, ale to teda, kdyby nám někdo měl vnutit, že nám bude píchat vakcínu, no tak to vážení, tak to my normálně budeme blokovat celou sněmu, jak budeme moct, jakože nás 19, protože to nepřipadá v úvahu, to se spolehněte, tohle, no tak to bude humbuk, ale tak jako jsme v opozici, no tak snad to bude to, ale se týče toho plošního testování, podle mě to oporu v ústavě nemá. A jak to vláda ale válcuje, ta vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, já jsem hrozně zklamaný prostě z tohoto pohledu, tak z této vlády, tak kdyby aspoň odpovídali na ty dotazy, kdyby to aspoň vyjasnili, my jsou už tak arrogantní, už jsou opojení mocí, že oni dokonce ani nechtějí odpovědět na to. Jo, oni nemají, ale už bych se opakoval, to znamená, aby vyjasnili ty otázky. To znamená, to plošní testování podle mě oporu v ústavě nemá. Jako, podle mě to nemá oporu v ústavě a je to skutečně otázka na ústavní právníky, aby oni odpověděli, jestli je to v ústavě nebo ne, protože to je opravdu jestli na posouzení. Jestli to mají právo nebo ne. Ne, to je na posouzení ústavního soudu tohleto, protože to nedokáže nikdo posoudit, když tam není napsaný tuhletu nianci. Jo, to je, takže no, to, ale to, on právě to o tom pan Primula hovořil, pan ministr Primula. No jasně, ale to jsou takový tyhle ty výkřiky. No ale to je právě nejsou planý výkřiky, protože tím znejišťuje celou společnost ekonomicky a sociálně. Ale, takže on, to jsou nedozírné důsledky potom na ekonomiku, takovýhle řečičky. Takže ale, on o tom neskonzultuje s nikým, nebo asi s panem premiérem jenom. No a potom to pouští každý den do médií takovýhle zprávy, takovýhle jobově zvěstě bych řekl. Oni to jako stupňovali, jo? Ale vem si jenom... Oni to zkoušejí, co lidi vydrží. Co vydrží, přesně. No. Vem si na Slovensku, pan premiér Matovič už řekl a už to tam rozjíždí, že budou plošně testovat, jdou to podle abecedy. A vůbec se nezajímá o to, protože tam jsem zase od slovenských posluchačů dostal, co se bude dít, když oni nebudou chtít.
já nevím, jak na Slovensku, jako mají ústavu, ale bylo by to velice zajímavé u nás, když by tohleto chtěl pan Primula nařídit. A já teda doufám, že pan Blatný, protože to už je známý, že to bude, je mi ho líto mezi námi, řečem, protože je slušný člověk. No tak, budu upřímný. Mě rozhodně nikoli to není, protože když někdo kývne na pozici ministra, tak podívejte se, já jsem v politice sice ne tak dlouho jako pan Kalousek, ale dávno jsem ztratil naivitu, že něco náhoda. Za to, když je někdo jmenován typickým ministrem zdravotnictví nebo dopravy, konkrétně, kde jsou největší zakázky, nikdy to není náhoda. Já už to vím, že to není náhoda. Není to náhoda. Není to náhoda. To znamená, u takto exponované funkce, který má vliv na tolik peněz, to znamená, tam jsou i lékový vyhlášky, to znamená, jaký farmaceutický firmě se bude co proplácet, jo. Jestli to bude z úhradový vyhlášky nebo ne, to jsou miliardy. To není náhoda, když se to stane ministrem. Takže mě vůbec těch lidí líto není, protože oni jasně ví, proč tam jdou, mají to srovnaný v hlavě a lítost není na místě. Naopak, když už někdo se stane ministrem, já očekávám profesionální práci pro občany. Víme, že ty zájmy jsou tam jiný většinou a my se budeme tlačit, protože jsme opozice, budeme se snažit tlačit ty ministry prostě politickou formou, pochopitelně, k tomu, aby sloužili co nejvíc těm občanům. Ale není to náhoda, nebuďme naivní. Opravdu nebuďme naivní. Ne. Bohužel to musím říct, je to smutný, ale i pan Primula moc dobře věděl, proč na toho ministra jde. A pan ministr Adam taky moc dobře věděl, proč tam byl. Jako jo. Jo, ne, že nevěděl. Věděl. Jo, jako to tak prostě je a bohužel já jsem byl naivní v politice, když jsem tam vstupoval vis Úsvit, kde já jsem věřil lidem a šel jsem jenom za programem. Úsvit byla velká škola pro mě, proto právě se SPD už neděláme chyby a prostě vedu to přísně tu stranu, vedu jednoznačně, říkám, program na prvním místě. Jestli se tam někdo chce někde přehadovat, tak prostě takový lidi prostě nemají prostor u nás, protože my potřebujeme plnit program vůči více než 500 000 lidí, kteří nás volili. A ne řešit nějaký osobní problémy. Nás je ve SPD 6 500, já kdybych řešil osobní problémy, byť prostě desetiny těch lidí, tak neřeším už dávno nic jiného. Takže naopak občané se můžou plně spolehnout, že SPD vždycky půjde dopředu a budeme tvrdě dodržovat program, tvrdě půjdeme za programem, tvrdě v tom nejlepším slova smyslu. Nenecháme se odstrčit těma ostatníma stranama. Vy vidíte, jaký mají lokty široký. Vy, já mám za soupeře prostě Andrej Babiše, Kalouska mám za soupeře, mám prostě za soupeře ty nejsilnější hráče na český politický scéně, který mají za sebou obrovský množství peněz, neziskovek a všechno možný, třeba Piráti typicky, že jsou všechno ty probruselský neziskovky, kterým prostě umytají cestičku v české televizi, v těch médiích, všechno, jo, jako a tohleto, to znamená, já jsem prostě každý den jsem pod terčem prostě a obrovským tlakem prostě těhletě nepřátelských prostě různých lidí, ale znovu vás ubezpečuju, já v žádném případě prohrávat nebudeme, v žádném případě nebudeme ani ustupovat a půjdeme, protože my to zvládneme, jako jsme to zvládali dodnes a můžete se plně spolehnout, vážní posluchači, plně spolehnout, že SPD půjde vždycky za programem a budeme usilovat o vládní angažmá opět, abychom prosadili program a nenecháme se odstrčit. Další otázka pravděpodobně bude poslední. Mně osobně se hrubě nelíbí, když se jmenuje ministrem člověk, který neprošel důvěrou veřejnosti, tedy volbami. Je to tak. Ministr Vojtěch Adam prošel volbami, ale pan Primula, nikdo ho nevolil a ovládal nám tady 30-33 dní, ale je to jeho blbost. Teď tady bude další pan ministr, znova neprošel volbami. Jak se díváš ty osobně a SPD na to, že mohou být ministry lidi, kteří neprošli tou politickou soutěží, tím základem politiky vůbec ve světě a ve státě? Podívejte se, oni ty modely ve světě, jak víme, tak jsou různý, že jo? Je tady a třeba se k tomu krátce ještě dostaneme. Jsou různý, ale to, co je problém, je skutečně, a znova se vracím k tomu zákonu o novele zákona o veřejném zdraví, který my jsme chtěli na jaře novelizovat. A jedinými v SPD s Radimem Fialou jsme si toho všimli a tu otázku jsme v parlamentu zvedli. Bohužel jsme v opozici a nikdo nás nechtěl podpořit. To znamená, protože už jsme na jaře viděli, že tady se prostě připravují tyhle ty věci, kdy tady jeden člověk a Andrej Babiš budou řídit tímto způsobem tyto záležitosti víceméně často marketingově.
a budou si trošku se tady pohrávat si životy lidí. Já tím v žádném případě nebagatelizuju tu situaci, pozor, nebagatelizuju. Já teď mluvíme čistě o rozhodovacích pravomocech jednoho člověka. Nemluvíme o technikálích. O technikálích. Znova to chci říct, teďka celý tuto hodinu, co mluvíme, tak nikdo tady nic nebagatelizuje, to je na jiný pořad, určitě jsem už se tady probírali na Svobodném rádiu 100krát a já o tom mluvím v televizi taky skoro každý den, že jo, na Týče 20 nebo takhle, nebo v jiných pořadech. Ale teď právě, že jsme si všimli toho, že tady jeden člověk, že to je taková skulina v tom zákoně z našeho pohledu, že skutečně ten ministr zdravotnictví má v tomto neočekávaném okamžiku, že nikdo neočekával, že přijde takováto krize, že vlastně má neuvěřitelné pravomoce, které nejsou pod kontrolou vůbec. Větší pravomoce než premiér. No tak v těch zdravotních věcech, jako v tom ovlivňování těch zdravotních věcí lidí, ano. Jo, v podstatě jo. Tak, premiér v podstatě má jinou věc, že ho může navrhnout odvolat, že jo. Taky to udělá. No to je vlastně jediná vyšší pravomoc premiéra, že jo. Jinak je to má všechno jeden člověk v ruce, že jo, v podstatě jo. A nikdo ho přitom nevolí. A proto my jsme navrhovali ten zákon o novelu zákona o veřejném zdraví, jak jsem říkal před chvílí, aby to nebylo jenom o jednom ministrovi. Jo, a hned jsme si to na jaře všimli. My jsme si to všimli už dubnu, že je ten problém. Ale dodnes jsme osamocení a už se, jo, jako a najednou to nechce nikdo slyšet, že SPD vlastně prozíravě už to naříklo. Aby, když teda ten ministr něco rozhodne, tak aby neprodleně do 24 hodin, nebo jsme tam dali 48 hodin, tuším, teď si nepamatuju, že může být víkend, že jo, tak aby to musela většinově schvalovat vláda. To znamená, já vím, že je to třeba koaliční vláda, ale už je tam další kontrolní mechanismus, už najednou si to všimne veřejnost, už se dostanou další potlak. A aby, když to bude déle než 30 dní, ty opatření, ano, může se vám to připadat dlouhý, ale zase opět, jako jsme mluvili o těch předešlých věcech, my jsme navrhovali vstřícnou kompromisní variantu, aby nám to neschodili ze stola hned, že jo? Jo, protože když tam dáme týden, tak oni řeknou, hele, tak o tom se ani nebudeme bavit. Jo, proto tam už byl kompromisní varianta. To znamená, a když by to bylo déle než 30 dnů, jo, tak aby to musela projednat celá sněmovna ta opatření. Jo, já bych byl samozřejmě pro kratší dobu, jo. Myslím, já jsem stejně ve sněmovně každý den, že jo. Takže mě jedno, jestli ze své kanceláře se běhnu do sálu a budu jednat sále o těchto věcech, jo, nebo jsem v kanceláři a připravu zákony jako o pár pater výš, jo. To znamená, takže my jsme to navrhovali, a je to přesně to, co ty říkáš. Je to problém. Je to problém. Ano. To znamená, ano, nikým nevolený jeden člověk, a to není jako ta nikým nevolený je ještě jedna věc, jo. Dobře, i kdyby byl nikým nevolený, tak aspoň by tam měla být ta zpětná odpovědnost. A tady není. Nemá komu. Jediná jeho zpětná odpovědnost je, že bude odvolán. Ano. Ale nikdo nenahradí ty škody už. Ano. Jo? Takže máš pravdu, úplnou pravdu máš. A potvrzují se naše slova, že jsme na to upozorňovali s Radimem Fialou. Vzpomeňte si, znova opakuju už po pátý, kolikrát jsme nás říkali, novelizujte zákon o veřejném zdraví a konkrétně tyhle ty parametry jsem říkal v televizi. No nikdo to tenkrát neposlouchal. Ani v české televizi si to nevšimli, že to je, že jsme upozorili na problém už o několik měsíců předem, že přijde ten problém. A teď se nás všichni ptají, a prodloužit nouzový stav, a neprodlouž, bude SPD proto. Já jim říkám, to jsem říkal předpán taky v televizi, ale viď to, co je tady dneska, co se děje, to je díky tomu, že ta vláda odmítla tu novelu zákona o veřejném zdraví. Vůbec tady nouzový stav nemusel být. No ale teď už ho máme, tak odpovězte. Říkal, no tak. To mě teďka zase říkám, manévrováte teda do dobrý odpovědi, teda do dobrý otázky odpovědi. Když vám říkám, že k tomu vůbec nemuselo dojít, že jo? Že kdyby se dalo na ty názory na návrhy SPD. Jo, to znamená, vůbec se to tady nemuselo až takhle uzamykat, že jo? Jo, to znamená, je to skutečně problém, a jaký je řešení? No, tak znova říkám, novela zákona o veřejném zdraví a prostě dá tam třeba ty dvě další pojistky, o kterých jsem říkal, aby ten ministr podvědomě získal záklopku v podstatě, nebo jak se to říká, jako nebo záklopka, nebo podvědomě získal ten pocit té odpovědnosti větší, protože ví, hele, když něco udělám blbě, tak hlavně, aby měl pocit, že aby ztratil pocit, že to rozhoduje sám bez odpovědnosti. Rozhoduje, ano, no, protože samozřejmě v okamžiku, že by věděl, že něco rozhodne, a do 48 hodin se to bude před všema přetřásat na vládě, tak si taky zpozorní a řekne, no tak radši to přehodnotím třikrát všechno a budu to vážit na miskávách. Protože pak je mu to nepříjemný, pochopitelně, kdyby to byla blamáž zase. A teďka vlastně výsledek je to, že oni mění opatření každý den třeba. Ano, to je další věc. No přitom sama vláda Andrej Babiš říká i ministr, že na vyhodnocení těch opatření potřebuje 10 až 14 dnů. A oni je změní druhý den. Takže vlastně to je opravdu jako problém, takže oni ani nedávají tomu čas na ty vyhodnocení, že? Takže je vidět ta neuvěřitelná zmatečnost. A ten ministr nemá žádnou odpovědnost, a v podstatě takže mu to dovoluje, ale to je ministr za hnutí, ano, si zdůrazňujeme.
Jo, minister zdravotnictví má hnutí ANO, to jsou všechno nominanti hnutí ANO, Andrej Babiše, že jo. Jo, to není ministr tam někde z Marzu, jo, to jsou za hnutí ANO ministři, jo. Ano. To znamená, právě protože vlastně nemá žádnou přímou odpovědnost, tak je mu jedno a mění to klidně každý den, ani nic nepředloží, my už, já už mu říkám, jim říkám, už asi 2 měsíce předložte nějaký plán, nějaký scénář. To znamená, předložte to, že když to bude, když budou taková čísla, tak budete dělat taková opatření. Když budou maková čísla, tak budete dělat taky opatření. Aby se lidi aspoň měsíc dopředu, protože lidi dostávají mzdu jednou měsíčně, anebo důchod. To znamená, aspoň měsíc dopředu by si potřebovali připravit nějaký ekonomický plán aspoň, že jo? Co teda udělají, kolik si dají stranou a tohleto. Ani pan ministr Prymula to už hned druhý den po nástupu do funkce sliboval plán a scénář. Jo, nepředstavil nic, jo. A to znamená právě proto, že nemá ta vláda, ani ty ministr nemá žádnou odpovědnost. Andrej Babiš na to evidentně, nechci říkat, ale prostě se to vymklo z rukou, to je jako vidět. Jo. Já teda vidím na Andreji Babišovi, že je sám už z toho zoufalej, protože je vidět, že to prostě není schopný řídit a vidíme to i na tom, jak je, už jako to vidí on sám, že, ano, že jak se zmatkuje, že to prostě neřídí, ano, že jo, že on je bezradný, že jo, to znamená, tady se ukazuje právě od mnoha důchodců, mám zaznamenal už jsem hlasy, že jsou zklamaný z toho, ale jako s Andrej Babiše, ale bohužel místo, aby šli k volbám, tak spoustu lidí právě říká, že radši nepůjde volit vůbec, jo, než aby třeba volilo SPD. Aha. Ano, mám i lidi píšou, že místo hnutí ANO budou volit SPD, protože zkusíte tam nějakou tu druhou novou stranu v uvozovkách, ale řada lidí věřila Andreji Babišovi těch v seniorském věku natolik, že a jsou teďka tak znechuceni, že řeknou, tak Andrej Babiš zklamal a protože není schopný řídit, tak my nepůjdeme vůbec. A to je chyba, ale... protože tím pádem to vyhrajou Piráti a ODS, jo? Ano, a to by bylo špatně. To o tom si můžeme říct příští hodině, ano. Protože máme 9. hodinu, pustíme si tam pár písniček a tady jsem koukal, že už je tady opět celá přehršle dotazů, takže... Tak já se těším na vaše otázky a užijeme si přestávce ve 14:10. Užijeme si příjemný večer zase ještě hodinku. Takže si dáme ty otázky, teď tak si pustíme muziku. Tak vážení přátelé, máme po přestávce a jelikož je tady hodně dotazů, tak se do nich hned dáme, Tomio, co říkáš? Ano. A protože předpokládám, že budete i telefonovat, tak říkám dopředu, budu brát jednou SMSku a jeden telefon. Tak se nezlobte, když budete volat a zrovna se na vás nedostane řada. Ale chci být spravedlivý, takže teď někdo volá, tak mu nejdřív ten telefon. Musíme si vzít sluchátka, aby jsme slyšeli. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapala, dobrý večer, pane Okamura. Lubor Pešek z Hromova. Pane Lubore, prosím o stručnost, je vás strašně moc. Určitě. Dobrý večer. Pane Okamuro, já teďka mám problém s tím, že hodně lidí vyčítá voličům ANO, že Babiš vyhrál krajské volby. Já jim říkám, že to není chyba voličů ANO, ale chyba příznivců SPD, kteří nešli volit. Spousta z nich říká, já nepůjdu k volbám, já jim ukážu, jo, protože to nemá cenu a já jim ukážu a oni to takhle, jako, prostě, že někoho něco udělají, jako nevím, co tím chtějí docílit. Pro mě je to znamení, že lidi nechápou princip voleb u nás. A toto je prosba na vás a budu poslouchat rádiu. Mohl byste, prosím vás, v předvolebních spotech vymyslet třeba nějaký seriál, nějaký sketch, kde byste lidi naučil systém voleb, protože oni to evidentně nechápou, co to znamená nejít k volbám. Budu poslouchat z rádiu. Naschledanou. Naschle, díky. Tak určitě děkuju. My to samozřejmě to snažíme řešit i průběžně, to znamená zvednout v podstatě lidi k volbám. Máte pravdu, že jsme to dodnes dělali, nebo máte dobrý nápad, musím se zamyslet, protože jsme to dělali tím, že jsme zvyhali ty aktuální témata a samozřejmě kladli jsme důraz na to, že pouze ve volbách ty urgentní témata, ty nejplačejší témata můžeme řešit. Na druhou stranu pravdou je, že jsme nikdy jakoby nevysvětlovali ten systém těch voleb a do jaký míry to důležitý. Rozhodně to, co jsem se snažil vysvětlit, teďka jsem byl na televizi Barrandov, ten důvod, proč vlastně ty dvě strany, nebo ten takzvaný ty strany toho demobloku, Piráti ODS a TOP 09 KDU ČSL a STAN, proč dělají ty dva bloky. Jo? A to je právě, je potřeba chápat ten volební systém, protože v Čechách platí u voleb do sněmovny se počítají hlasy takzvanou Dontovou metodou a ta všem stranám, který získají přes 15%, cca, tak jim kvocientem dává vlastně bonus počtu mandátů na úkor stran, který mají cca méně než 10%.
SPD mělo necelých 11%, takže my jsme vlastně plus minus přesně na těch stejných číslech, co bychom měli poměrně, to znamená, my jsme získali 22 poslanců, ale právě proto ty strany takzvaného demobloku dávají dohromady pouze z těch 5 stran, se chtějí dát dohromady 2 bloky, protože tady mají šanci, že překročí třeba, buď budou mít cca těch 15% a víc každý ten blok. A tím přepočítávacím kvocientem mají právě tu šanci kvůli té Dontově metodě získat tu 101. Takže tady skutečně teďka reálně hrozí, že pak, když je ta vlastenecká scéna, jednou stranou je hnutí ANO a další stranou je SPD. A i jsem zaslechl už od zkušených politiků z jiných stran, že jim to v jejich interních průzkumech vychází, že v podstatě mají jistotu, ten, kdo se dostane do sněmovny za rok, budou v říjnu ty klíčové sněmovní volby. Takže v podstatě je to, že podle nich, a říkal mi to jeden z nejvyšších představitelů, jedné z největších stran ve sněmovně, a není to hnutí ANO, a je to strana, co už tam dlouho, takže jim to vychází, že se dostanou ty dva bloky z takzvaného demobloku, ANO a SPD. Že teď jim to vychází, že pouze 4 subjekty, že se dostanou. A to teda je opravdu závažná věc. Protože tady reálně hrozí, že když se bude tříštit vlastenecká scéna, takže skutečně tu 101, tu většinu získají ty dva bloky toho demobloku, kvůli té Dontově metodě právě. A znamená to, že premiérem bude buď Petr Fiala z ODS, nebo Ivan Bartoš z Pirhatu. A takže proto já znovu vyzývám a děkuju za ten dotaz. Já vím, že jste to myslel malinko jinak, ale na to už jsem odpověděl. Je to určitě k zamyšlení, děkuju za tu inspiraci, ale zároveň jsem na to navázal vlastně trošku, abych ještě vysvětlil ten volební systém pro volby do sněmovny. Takže je strašně důležité, aby se netříštila žádnej ten vlastenecký blok. To znamená, je strašně důležitý, aby nikdo z vlastenecky smýšlejících občanů, ať mají rádi Okamuru nebo ne, protože SPD teď v krajských volbách se jasně ukázalo, že jediná vlastenecká strana, která je schopná překročit 5%, je SPD, a to ještě s rezervou navíc. Takže teď pro ty sněmovní volby je zcela klíčový, aby všichni volili v podstatě tu jednu jedinou volitelnou vlasteneckou stranu, protože jinak se rozčíší ty hlasy a skutečně je tady reálné nebezpečí, a upozorňuji na to už teďka s 11 měsíčním předstihem, a všichni to víte, kdo se zajímá o politiku, že tady skutečně získá 101 ODS Pirátama. Jo? V těch svých koalicích s tím KDU ČSL, s Topkou, s Kalouskou Topkou a ještě s tím hnutí STAN. A to teda si myslím, že by bylo úplně šílený pro nás, pro vlastenecky smýšlející občany. Takže znovu jako vyzývám všechny vlastenecky smýšlející občany, aby netříštili, respektive co tady mají takové ty vlastenecky smýšlející subjekty, které ovšem ve volbách třeba mají jenom 0,3%. I v případě té trikolory se ukázalo, že, jo, že to ani vlastenecká strana není, to vidíme na těch hlasováních, že jo, kdy oni odmítají vystoupit z EU a tak dále, odmítají referendum, ale získali 2,5% teďka, že jo, v krajských volbách. To znamená jasné, že pro ty volby do sněmovny, jestli to budou dělat tak, jako teď to budou dělat, a zatím máme 3 týdny po volbách a změna tam není, tak je to absolutně bez šance, aby se dostali do sněmovny. To je jasné, tak že jo? Takže jdeme dál. Takže prostě netříštět hlasy teďka, je to hrozně klíčový a prosím o podporu. Dobrý večer, pánové, beru SMSku. Proč se SPD štítí pomoci z Ruské federace? Nemůže to být odpuzující pro slovanské národovce? Jste tak silní? Díky za odpověď, Mirek. Já vůbec nevím, co to je za otázku. Já vůbec nevím, na co se reaguje. My jsme se nikoho nikdy neštítili. To je asi nějaký šum, já na to nemám ani odpověď. Ne. Pan Mirek asi počítá s tím, nebo se ptá spíš na to, proč se nehovoří o tom, že bychom si mohli zakoupit nebo získat ten eventuální vakcínu proti tomu covidu z Ruské federace, protože ty mají toho Sputnika 5 a teď už mají nějaký novej. Tak jestli z tohohle toho důvodu nějaké. No, promiňte, ale ten dotaz je formulovaný tak, že se štítíme nějaké spolupráce. Teď my jsme o tom ani nikdy nemluvili. Přesně, já jsem o tom nikdy nemluvil ani o tomhletom tématu, tak prosím vás jenom, prosím formulujme ty dotazy přesně, protože já jsem o žádném štítění nikdy neřekl, takže tak to dál. Teda, a druhou věcí je, že samozřejmě to, my bohužel jsme v opozici, to, jaké léčebné prostředky budou na českém trhu, rozhoduje minister zdravotnictví a ministerstvo zdravotnictví. Takže to, co můžu samozřejmě udělat, jenže já už jsem ho vyzýval několikrát. Já už jsem domluvil ten japonský lék, dobře používal se ve Všeobecné fakultní nemocnici. Jestli pamatujete, já jsem zdarma domluvil japonský experimentální lék a vegan.
jiným názvem Favipiravir. To se všechno podařilo, takže já jediný, co můžu udělat, je, takže to samozřejmě zmíním to tomu novému ministrovi, až tam teda nastoupí, to jo, což nastoupí ve čtvrtek, že jo, a měl bych ho vidět tedy po příští týden, no, nebo příští den bych ho měl vidět, tím pádem my si přijde do sněmovny a pak na nějakém jednání, takže já nemám problém to říct, aby se na to taky zaměřili, ale otázkou je, že oni mají pod palcem ten státní ústav prostě na ty léčiva a oni si to musí vyhodnotit, všechny tyhle ty věci. Tak jdeme dál, zdravím obovážené pány i posluchače. Nemohli by se stáhnout naši lékaři a zdravotníci z vojenských misí v zemích, kde působí a kde nemáme co dě pohledávat? Ptá se Olga Králová z Dobronína. No máte úplnou pravdu. To je přeci výzva SPD a vyzvali jsme právě i včera v rámci toho bodu ohledně toho, kdy vláda žádala ve sněmovně souhlas s pobytem vojenských zdravotníků NATO a EU. My jsme právě, znova zdůrazňuji, SPD jako jediná strana ve sněmovně nehlasovalo pro, i komunisti dokonce hlasovali pro příjezd těch vojáků NATO do České republiky. A právě my jsme tady navrhli, jsem o tom mluvil v úvodu dnešního pořadu, to je návrh usnesení SPD, aby místo toho neprodleně použila všechny možné motivační nástroje k tomu, aby se čeští zdravotníci pracující v zahraničí vrátili do ČR pomoci boji s koronavirem. No to znamená, ať si o tom myslíme, co chceme, o tom viru, o to teďka nejde. To bylo, my jsme se snažili, aby sem pokud možno nepřišli ti vojáci na to, že jo? To nám tady šlo v rámci těch našich návrhů. A to už jsme probrali v první části pořadu. Takže my naopak tomu vyzýváme, máte úplnou pravdu. Naopak o to vyzýváme, otázkou, proč to vláda nechce dělat. Ne. Oni si radši pozvou vojáky na to, jako jo, místo toho, aby vlastně motivovali české zdravotníky, aby se vrátil, nebo aby vrátili vojáky z Afghánistánu. Teď já jsem vyzýval k návratu vojáků z Afghánistánu, už tomu vyzývám asi rok. Jako jo. A oni místo, aby vrátili vojáky z Afghánistánu, včetně našich vojenských lékařů, jako tak ještě pošlou to další vojáky za 600 milionů do Afriky. Jako na boj, vzájemné boje s islámskými kmeny. No tak to je úplně neuvěřitelný, jako co se tady předvádí ta vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM. Další dotaz. Proč vlády zakazují podávání levného a účinného léku hydroxychlorofin 200 mg, který je 100% účinný na COVID? Prosím vás, já už jsem o tom měl i projev ve sněmovně, opakovaně samozřejmě na sociální síti, ale ve sněmovně jsem to říkal, už je to asi 2 měsíce, že tady jsou prostě léky, které jsou levné, jsou i prozkoušené, a vyzýval jsem vládu, proč právě se nepoužijí tyto léky. No tak a proč myslíte, že se nepoužijou? No, protože právě jsou levný, jako jo, a nejsou na to už na to nejsou žádný ty takzvaný, teď jsem zapomněl, jak se tomu říká, ty licenční práva. Právě proto na tom žádná farmaceutická firma nemůže vydělat, ani na tom výzkumu, ani na těch licencích, proto to nikdo nechce. Jo? A místo, aby ministr zdravotnictví stál co za to, a to bylo, ať to byl ministr Adam Vojtěch nebo Prymula, a prostě řekli, helejte, v zájmu občanů je, nehledě na cenu, aby tady tyhle ty prostě levné léky, které prokazatelně na základě mnoha vyjádření i českých lékařů, prostě, kteří už to vyzkoušeli i na těch pacientech, třeba v těch domových důchodců to vyzkoušeli, že o to už je všechno publikovaný. Tak místo, aby ten minister zdravotnictví prostě řekl, dobře, tak tyhle ty léky prostě budeme vyrábět, dáme do oběhu, tak prostě mlčej, protože jsou pod farmaceutickou lobby. Ano. A prostě když je lék levnej a nikdo na něm nemůže vydělat, tak se radši vůbec neaplikuje. To je přeci šílený. To je přeci šílený. To je šílený přístup. To též jako s tím lékem isoprinosin. No jasně, no to je to samý, o něm hovořím. Tak tam lidi, aspoň nám to píšou, tak tady u nás se nedá koupit. Ano. Musí být pod recept imunologa. A v Polsku, hned za hranicemi, ho prodávají bez předpisů volně i Čechům. Když a zrovna jedou. Tento lék právě zkoušeli přeci i v Čechách. Ano, ten doktor Beran. Ano, doktor Beran a tak dále. To znamená, jsou to prostě léky, které jsou vyzkoušený a minimálně prostě pomůžou, jo, ale je to opravdu zrůdný. Protože z toho není mejvár. Když jsem se v podstatě dozvěděl, podívejte si, jak ta vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM funguje. Místo, aby myslela na občany a zdraví občanů by měl na prvním místě, tak stejně za zády občanů je to o lobbingu farmaceutické firmy, o velkých penězích a prostě já s tím nesouhlasím. Ale mimochodem, proto jsem taky nepohodlný politik pro ten mainstream. Protože k tomu nemlčím a nejsem úplatný, že jo. Tak jdeme na další dotaz.
Dobrý večer. Dotaz. Kdyby náhodou někdy došlo k referendu o vystoupení z Evropské unie s výsledkem, že bychom setrvali v Evropské unii, po jak dlouhé době se to referendum může opakovat? To samé v Británii. Může někdo v nějakém horizontu vyvolat tam referendum o vstupu do Evropské unie? A kolik hlasů SPD si myslíte, že tvoří silné tvrdé jádro? Díky, Karel Straka se ptá. No, tak odpovím jednoduše, protože jelikož v České republice žádný zákon o celostátním referendu není, protože nám ho pořád blokují ostatní strany, opět mi leží ve sněmovně ten zákon z SPD už 3 roky. A všechny ostatní strany nám ho blokují, přestože hnutí ANO, Piráti, ČSSD a KSČM slibovali tyto 4 strany před 3 rokama ve předvolební kampani, no, že by klidně zákon o referendu, že jim nevadí a to, chtěli nám vzít hlasy. Možná se to i třeba hnutí ANO povedlo. Tak samozřejmě ukázali opět svoji pravou tvář, obelhali voliče všechny tyhle 4 strany. No a samozřejmě zákon o referendu tam dodnes blokujou a ten náš zákon tam leží a nikdo ho nechce posouvat. To znamená zákon, takže my to znova budeme navrhovat. Potřebujeme prostě být silnější ve volbách, no, tak je to jednoduchý. Je to jednoduchý. No, jako prostě musíme ještě trošku posílit ve volbách. No a je potřeba, aby naši voliči, co s námi souhlasí, přišli k volbám. Já vás o to samozřejmě prosím, protože jinak to neprosadíme, ten program. Ale takže na tu vaši otázku můžu odpovědět tak, že samozřejmě neexistuje žádný parametr, za jak dlouho se může referendum opakovat, protože žádný zákon o referendu tady neplatí, že jo, takže žádný takový zákon neexistuje. No, takže to je prostě bohužel problém. Co týče Británie, já neznám britské zákony, ale předpokládám, že když se jednou hlasovalo o vystoupení, tak určitě lze vyvolat i hlasování o přistoupení. Já jenom vím, že Británii ten zákon o referendu je pojatý tak, že to referendum je doporučující pro parlament, tuším, a pak teprve parlament podle toho jedná v podstatě, jo. Ale že je doporučující, tuším, že není závazný. Tak, a my chceme závazný. Co se týče toho hlasování zpátky o referendu o vstupu ve Británii, o tom vůbec není ani řeč, tam to totiž nechtějí. Není řeč, ano, oni to nechtějí. Oni jsou spokojení s tím vystoupením. A teď se ptám ještě, se ptal pan posluchač, jestli máš ponětí o tom, kolik má SPD takovéto tvrdé jádro voličů. No, tak posledně máme 500 000 jste dostali. No, my jsme dostali 540 000 hlasů ve volbách, skončili jsme těsně čtvrtí před těma 3 rokama. Otázkou je, bylo to necelých 11%, jo? Ale já vím, na co se ptá pan poslucháč, jak je to skutečně tvrdé jádro, které za každý okolností budou volit SPD. Protože to je kvantifikovaný, to je i součástí sociologických průzkumů, který se pravidelně dělají. Ať ten průzkumům věříme nebo ne, tak nám dávají tvrdé jádro. Máme ho v poměru k počtu volebního výsledku, ho máme tuším dokonce nejvyšší ze všech stran. A je to přes 7%, říkají, že je to tvrdé jádro. To tvrdé jádro. To tvrdé jádro, který za každý okolností by mělo volit SPD. A ty zbylí necelý 4% a byli prostě voliči SPD, kterým prostě vyhovuje náš program. Ale to tvrdé jádro, jako jsem to někde četl, oni to vždycky, je to pravidelně součástí těch průzkumů, jenže když se objeví nějaký průzkum, tak si zkuste jít na stránky té agentury, oni teda, mnoho z nich jsou jako různě, jako podivně to dělají, vždycky SPD strašně podsekávají, ale já teďka nehodnotím ty volební preference, protože nám ještě zatím nikdy nedala žádná agentura za celou dobu, co jsem v politice, tak nám nedala tolik, jaký byl náš skutečný výsledek. Vždycky to bylo i třeba 5-6% míň, než byl náš skutečný volební výsledek. Takže vidíte, že USPD záměrně podvádí, že ještě nikdy nám nedala, představte si, žádná agentura a nebo se ani nepřiblížila našemu skutečnému volebnímu výsledku. Naopak průzkumy ČSSD neustále nadsazujou, že jo? Jednou tak vyšší dávají ČSSD, třeba ta provázená agentura CVVM, která je navíc placená ještě z veřejných peněz, to je úplně skandál. Ale jo, takže oni vždycky dají ČSSD 10 a ČSSD má 4,5, že jo? Strašný úplně, jo. Ale to už víme, že je provázaná s Bakalou, že jo? A to už jsme tady probírali několikrát. To je ten, který má na svědomí OKD, že jo? Ale já jsem chtěl jenom říct ještě zpátky k tomuhle tomu, takže to tvrdé jádro, když si rozkliknete některé z těch průzkumů, tak u některých těch průzkumů, když jdete na stránky té agentury, tak tam mají to PDF-ko. A když si ho rozkliknete, tak třeba na X straně toho PDFka dělají občas i průzkum tvrdého jádra jednotlivých politických stran. A je to třeba jednou za 3-4 měsíce. Jo, to nějaká agentura udělá. A tam právě v poměru
k těm preferencím je, kolik je to tvrdé jádro. A už jsem četl asi dvakrát, že v poměru k těm preferencím, že nejvyšší to tvrdé jádro má SPD, nicméně hnutí ANO má stejně v součtu vyšší, protože má taky vyšší ten výsledek, jo? Ale v poměru k tomu výsledku té dané strany. No, takže my máme, u nás je to cca 7%, já chci strašně poděkovat našim voličům, že nám takhle fandí a že mi věří, protože já vím, že to někdy není jednoduchý i pro vás, že, jo, že těch informací je hodně, není ten, kdo by se zalíbil všem, ale samozřejmě moc vám děkuju, protože pro mě, pro nás je prostě na první místě program. Další dotaz, dobrý večer. Prosím, jak to vypadá ve Francii? Vždyť tam se bouří muslimové i jinde. A co v Itálii, když nebudou mít prostředky, tak jak finanční prostředky na ně, tak co se bude dít, se ptá Luďa. No tak to je to, na co já tady upozorňuji osamoceně od roku 2013, kdy jsem v politice. Že jo, tenkrát mě za to nazývá, když jsem jako první a jediný, jsem a dodnes jediný evidentně, jako některý témat jsem upozorňoval na hrozbu nelegální migrace a islamizace, tak jsem byl xenofob, rasista, já nevím, populista a já nevím co všechno. Přitom to s tím nemá nic společného. Já jsem říkal, ano, to bude problém. Já jsem vždycky říkal, jestli pamatujete, pojďte se, ale ty migranti, to není lednička nebo nějaký sporák, který když ho nepotřebujete, tak ho vyhodíte na ulici, někdo ho odveze. To jsou prostě lidi a v tom okamžiku, když oni sem jednou přijdou, ti nepřizpůsobiví, tak už se jich nezbavíme. A to je opravdu problém, na co se ptáte. Je to skutečně problém a je to neřešitelný problém podle mého názoru. Právě proto já říkám jako jediný a jedna strana říkáme nulová tolerance migrace. Nula. Že v okamžiku, že tady vezmeme si ty nepřizpůsobivý migranty a ty muslimy a ty vyznavače islámu, tak oni mají porodnost ve Francii 8 dětí na matku, jenom pro vaši informaci. To znamená, už jenom tou porodností to tady převálcujou. Oni jsou absolutně se nechtějí asimilovat, nechtějí se tím neboli přizpůsobovat. Vytváří se no-go zóny, geta, vy to víte, oni se absolutně jsou schopni většina z nich přizpůsobit ani prostě v druhé, třetí generaci. Jsou nesnášenliví, prostě tady nesmí být nikdo takový nepřístup, nula. Protože vy se mě ptáte, co s tím? No já myslím, že to nemá ve Francii ve Francii nebo v Itálii nějaký jako už uspokojivý řešení. To já se tam modlím, aby se tam dostal konečně, aby prezidentkou ve Francii byla Marine Le Pen, premiérem, aby byl Matteo Salvini, že tam je jiný volební systém, že Francie je prezidentský systém, naopak Itálie je podobný systém, jako máme my v České republice, že jo. To znamená, v Itálii je hlavní personou, že jo, jako premiér, ve Francii prezident naopak. Takže já se modlím, aby to aspoň ten problém umenšili. Umenšili, já si myslím, že už to nejde vyřešit uspokojivě. Protože pak, když máte ve společnosti tak obrovský už jako miliony prostě muslimů a vyznavačů islámu s touhletou porodností, tak vy je nemůžete všechny vystěhovat už do Afriky nebo do Arábie. Oni mají často už i ty občanství a podobně. To znamená, proto já navrhuju, mimo jiné, je to jeden z mnoha důvodů, proč vystoupit z Evropské unie. Těch důvodů je mnoho, samozřejmě ekonomických a podobně. A říkám, prostě měl by premiér, ale Babiš to není schopný, evidentně už. Ani o to nemá zájem, jako o něčem takovým mluvil někdy před lety, už se na to vykaže, nemá zájem. Prostě vytvořit silnou V4, ale to musí být iniciativní premiér na to. Já bych samozřejmě tu iniciativu okamžitě se jí chopil a pracoval bych na tom a prostě vytvořit alternativu jo, pro Českou republiku na spolupráce V4 na základě svobodné, vzájemně výhodné spolupráce, žádná nová Evropská unie ani náhodou, prostě jako bývalý EHS, jo, jako to zná volný pohyb osob, kapitálu, zboží, služeb, ale prostě každý má svoje zákony, každý má svoji zahraniční bezpečnostní politiku i svoji migrační politiku a prostě chce to vytvořit V4, což je už trh nějakých 60 milionů lidí, že Polsko 40, Maďarsko, Česko, tak to máme 10-10, Slovensko 5, kdyby se chtělo přidat Rakousko někdy, bylo by to určitě fajn, Rakousko všem zájem nemá, že jo, v tuto chvíli, no a bylo by to 65 milionů lidí a to už je velký trh a už by s náma museli mluvit ty lidi, máme podobnou historii, dokážeme se spolu bavit. A já vím, že Slováci kvůli paní prezidentce Čaputové se oddálili od toho vlasteneckého pohledu, ale já myslím, že všechno se dá řešit, všechno se dá diskutovat, všechno je prostě na tom pracovat, je potřeba jednat o tom prostě, jo. V Maďarsku, v Polsku jsou vlastenecké vlády, problém je, že v Čechách není vlastenecká vláda, to je problém, proto se vlastně spolu i na těch evropských summitech, jak víte, Poláci s Maďarama se baví,
že jako polský premiér s maďarským ty kooperují úzce, úplně už vynechávají Andreje Babiše poslední dobou, to vidíte, už se s ním ani nebavějí, jako protože ví, že Andrej Babiš v podstatě jde úplně na ruku Merkelový s Macronem výměnou za své dotace, a což je problém. No a se Slovákama se taky nebaví nikdo, protože ty mají ten podobný náhled, ale já myslím, že by to šlo všechno zvrátit dojednat, že máme k sobě blízko. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. No dobrý večer, zdravím vás oba, Honza z Holic v Čechách. Nepochybuji dobrý výsledek SPD u voleb, ale mám obavy z ovlivnění výsledku při zpracování hlasů. Mm-hmm. Neuvažuje SPD zorganizovat, aby dosadila svého příznivce do každé volební komise a ten by počet hlasů nahlásil na SPD a pak by se to porovnalo s výsledkem ze statistického úřadu. Prosím, pana Okamuro, o komentáři, jestli by to bylo vůbec reálný tohle. No, no reálný by to bylo. Ale lidi nejsou. Ano, tak strašně moc děkuju za ten dotaz, jste hrozně hodné, já děkuju za tu podporu. Ano, to je ovšem problém, jo, protože naše krajské organizace prostě před každýma volbama, už na tom pracujeme několik měsíců předtím, se snažíme obsadit všechny volební komise našimi lidmi. A prostě v některých krajích se nám to daří až třeba z 90%, ale máme kraje, kde se nám to daří třeba jenom z 30%. Proto já bych si vám chtěl poprosit o pomoc, že těch volební komisí, teď to nemám v hlavě, asi 13 tisíc, nebo ještě víc, ne? Nebo teď nevím. 14 tisíc. Asi 14 no, tisíc. No, 14 tisíc, takže si to potřebujeme 14 tisíc lidí a podmínkou je, že ti lidé nesmí být na kandidáce. Tak, nesmí kandidovat. Jo, to znamená, to nám opět zúžuje manévrovací prostor. Můžou být členy strany, ale nemusí kandidovat, ale nesmí mít na kandidáce. To znamená, to automaticky přicházíme o nějakých 800 lidí, kteří jsou na kandidátkách tím pádem. A takže já jsem vás chtěl poprosit, tady nutně potřebujeme spolupráci prostě našich příznivců, sympatizantů a voličů. My zase budeme před volbami, zveřejníme zase e-maily, jsou to ostatní, teďka je to na www.spd.cz, jsou to ty krajské maily. Tam se můžete, až se to přiblíží ty volby, my to vyhlásíme zase s několika měsíčním předstihem, nahlašovat se tam do našich komisí, stačí poslat na vás kontakty, z jaké jste obce, odkud jste, naši lidi vás kontaktujou. Musíme si pomoct, protože my nejsme schopni, takhle upřímně, žádná politická strana nemá 100% obsazenost. Většinou i ty velké parlamentní strany mají třeba to, jak jde, ale bývá to třeba přes polovinu, jo? 60% třeba, jak jde, někde víc, někde míň. Takže protože tolik lidí do volební komisí není schopný sehnat téměř nikdo. Problém je, že hlavně ty tradiční strany, to jsou ty ČSSD, ODS a takhle, že to mají velmi dobře obsazený, to mívají. A tam právě máme ty největší problémy, že tam, kde není náš člen volební komise, tak tam máme velký jakoby vychýlení v rámci i stejného města. Jo, že tam, kde ve volební komisi máme člověka, tak máme mnohem víc hlasů, než tam, kde nemáme. Jo, a máme potom velké množství neplatných volebních lístků, protože oni prostě třeba na to něco propiskou škrtnou jenom. Hele. A oni ho zneplatní, aniž to někdo vidí. Jo. To znamená, máte zcela pravdu a plně s váma souhlasím. Pro dobrý výsledek ve volbách musíme obsadit co nejvíc volební komisí. Proto už teď jsem vás chtěl poprosit, kdybyste už prosím nad tím přemýšlejte, i klidně své rodinný příslušník, každý starší 18 let, je to teďka, je to i líp placený teďka, že jo, od letošní voleb. Je to placený, je to ze státního placený, teď nevím, kolik si dostává ten víkend, ale je to minimálně 1500, je to nějak... Já nevím. No, jo, ale je to prostě, není to úplně jako špatný peníze. Takže určitě poprosíme, jestli už teďka se můžete třeba ptát lidí, já vím, že je to dlouho, ale tak průběžně, jestli by nešli za nás do volební komise, až to vyhlásíme někdy na začátku léta, v červnu nebo takhle, že budeme, nebo v květnu, že budeme dávat lidi do volební komisí, že to se pak nahlašuje už někdy, snad v srpnu se to nahlašuje, nebo teď nevím, a pak jsou ty volby začátkem října, kdo, kde a jak, tak určitě potřebujeme pomoc. Hrozně bych vás chtěl poprosit o pomoc tomhle. To máte, obsadíme maximum možných. Co se týče toho druhu vaší otázky, tak tomu jsem ale vyzýval několikrát, aby ti, co jsou za nás ve volební komisi, já si myslím, že to nejde hlásit na SPD, protože ta informace by neměla jít ven do té doby, než se ty údaje zveřejní. Ale to, co jde udělat, že oni se musí nahlásit na ten Český statistický úřad, že jo? Ale, takže určitě to nejde zároveň psát na SPD, myslím, jo? To si nejsem jistý, je souhlas s zákonem, tuším, že ale ne. Ale, že tam musí zachovat tu mlčenlivost ten člověk do toho vyhlášení těch výsledků. Ale co jde, že si každý z těch členů naší volební komise poznamená ten počet hlasů SPD, který tam kontroloval, a potom se proaktivně podívá sám na stránky Českého statistického úřadu, kde se přímo jsou ty volební místnosti. A když třeba je tam jenom jeden hlas SPD a on sám jich viděl 3, nebo 5, nebo 10, nebo víc, tak tam
Naopak bychom požádali až po této kontrole, aby to nahlásil na SPD. Že to je okamžitě na to, aby náš právník obratem dal stížnost. Ano. Jo, takže to je, ten, to je podle mě ta optimální metoda, kterou máme. A je, fakt je ten, že tam, kde SPD nemá svého zástupce, takže tam stačí jenom taková kravina zaškrtnout. Jako ano, něco, škrtnout jenom na ten, v podstatě kamkoliv skloušky. Škrtnout na ten volební lístek a je zneplatněnej. A podle mých informací se to dělá. Dělá, ano. No. Tak a taky druhá věc ještě, kdyby si všichni jenom poznamenali ty hlasy a potom to opravdu dali na SPD, takže by si měli se všech volebních, je to optimální řešení, kdyby byli ve všech volebních místnostech samozřejmě, jo, ve všech okrsích, tak potom by se dalo jasně zjistit, kolik hlasů odešlo z těch volebních okrsků a kolik hlasů potom oni spočítali. Ano, ale já znova říkám, že než nám posílat 8 000 volebních místností mailama na SPD, tak ono na to případné zpochybnění voleb a přepočítání, tam je na to několik dní, tak my samozřejmě nemůžeme kontrolovat 8 000, jako když ze 14 000 volebních komisí 8 000 prostě nám pošle lidí. Proto já říkám, tak to prostě nelze zvládnout a míjí se to účinkem. Proto znova říkám ten návrh, který máme prověřený, aby ten, kdo je za nás volební komisi, aby sám mrknul na stránky statistického úřadu ty svý volební místnosti. To je úplně nejlepší. Bude to trvat pár sekund a my, jak v pár lidech máme 8 000 prostě volební místnosti někde kontrolovat na internetu. A když to bude divný, tak teprve nám to hlásí. Tím se to strašně zrychlí. A naopak je to ideální stav, protože pak nedochází k nějakým nedorozuměním, že třeba do mailu nám někdo napsal něco, třeba omylem se překlik, nebo omylem nám napsal třeba jiný jméno volební místnosti a všechno je to prostě to. Nejlepší je, když ten, kdo je v té volební místnosti, ví, kde je, ví, kolik tam bylo, tak prostě mrkne na ty stránky z Českého statistického úřadu, což je www.volby.cz a je to úplně jednoduchý a klikne tam na 2021, to budou ty příští do sněmovny, hned mu to vyjede po městech, po krajích, tak, po vesnicích a krásně se to dá zkontrolovat. Tak a jdeme dál, docela zajímavý dotaz. Zdravím do studia, pane Okamuro, je pravda, že v červenci byl v tichosti schválen zákon o povinném očkování? Ne. Ta se poslučka byla posledná. Ne, není to pravda. Pravda. Není to pravda. Není to pravda. To se taky traduje. Já jsem to taky nikdy neslyšel, že by se to... Ne, já tak to bych o tom věděl. Takhle, to bych se teda... jste mě teďka trošku nejistili, ale to bych se teda hodně mýlil. To není možný, protože já jsem ve sněmu od rána do večera, my to sledujeme zcela profesionálně. A kdyby tam bylo povinné očkování, nejenom, že mě na to naši příslušní poslanci upozorní, ale zároveň by k tomu byla široká diskuze, že jo? To musí projít výborama z ministerstva, výborama, ne. To já považuji na 99,999%, nic takového neprošlo a já si myslím, že se opravdu nemýlím, že to nemůže bez povšimnutí taková zásadní věc. Oni to nám tím straší, že to, jo, ty lidi... Ne, to jako považujte to v podstatě za 100% informaci, že nic takového neprošlo. Tak máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, obyma váženým pánům a zdravím všechny. Vás jsem se tady Michal Havlíčko a Brodu. Pane Okamuro, chtěl bych se zeptat, jakou máte možnost z vaší pozice interpelovat státní úřad pro kontrolu léčiv? Víte, jde mě o jednu věc. Vy jste tam ve svém facebookovém profilu, asi je to před měsícem, hovořil o doktoru Beranovi a léku Izonu, kterým léčil asi 80 lidí z toho covidu. Mně jde o tuto věc, protože vlastně ten lék se tady nedá sehnat. A pan Babiš to říkal vašemu poslanci Kotenovi, že vlastně ta firma, která to sem dodává, tak to sem kvůli karanténě a podobně už asi 3 měsíce nedodala. Nicméně jsme v Evropské unii, Schengenu, dá se to sehnat v jiných státech a dokonce i bez receptu. Já jsem Polsku třeba. My sami tady s tím máme už zkušenosti, dali jsme to několika lidem, kteří byli pozitivní na covid a ty lidi se z toho během 5 až jednoho týdne vyléčili. Jo, během 3 až 7 dnů se z toho vyléčili, jsou bez příznakový, jsou neinfekční. Jo, a jde o to, že kdyby se to vlastně na ten SÚKL se zatlačilo, protože pan Koten řekl, že SÚKL to blokuje, aby se tím mohlo léčit. Jo, takže kdyby se na ten SÚKL zatlačilo, aby se mezi lidi ten lék dostal, tak máme po celém covidovém průseru. Jo, a nemusíte dělat žádný tyhle ty pitomosti, jako je lockdowny, jo, a karantény. Jo, a léčilo by se to jako normální chřipka. Jestli je nějaký možnost na ten SÚKL zatlačit, jo, a dostat ten lék mezi lidi, protože jinak se toho fakt nevyhrabeme.
To je asi tak všechno, na co bych se chtěl zeptat. Děkuju a budu poslouchat rádiu. Ano, děkuju. Máte samozřejmě, máte pravdu v tomhletom. Já, jak jsem říkal už před chvílí, já jsem sám iniciativně před dvouma měsícema vyzval v plénu sněmovny jak ministra Adama Vojtěcha, tak pana premiéra, aby se tímto směrem zaměřili. Zůstalo to bez odezvy. Máte pravdu, že to řešil i náš poslanec Radek Koten, a to, co já udělám, je, že si to poznamenám a Radkovi zítra zavolám, a hlavně v pátek je schůze sněmovny, takže uvidíme, jestli tam uvidím nového pana ministra nebo pana premiéra. A samozřejmě, co se týče interpelace, tu možnost mám, jo, tu možnost mám, takže to já zavolám i Radkovi, tu má i Radek Koten a zkusíme to přitlačit. Bohužel jsme v opozici, ale samozřejmě já si to poznamenám, no. Tak. Ne, jako tady mám propisku, jak si to hnedka poznamenám, abych na to nezapomněl. A děkuju za ten podnět. Tak já čtu zatím, abychom nezdržovali se, další otázku. Pane Okamuro, podá SPD návrh na uzákonění hotovosti jako platného a legitimního způsobu plateb, tak jako to mají v Rakousku? Ptá se Ivana. Tak, dneska ten problém je opačný, já s váma souhlasím, jako se týče toho, protože já vám to vysvětlím. Z Evropské unie jsou tlaky na to, aby všechno probíhalo pouze bezhotovostně. My už jsme to ve sněmovně probírali, je to asi 2 roky zpátky, 3 roky, teď si nepamatuju, a já jsem vystoupil samozřejmě na to téma, sdělil jsem stanovisko SPD, že jsme zásadně proto, aby zůstala možnost hotovostní platby. Jsme proto, aby byla možnost, aby lidé platili hotovostí. Protože proč by měl nějaký stát nebo něco, je to svobodná volba občana, hotovostní platba, proč by měli to kontrolovat všechny finanční toky a tohleto? Jako, já chápu, že někdo může ještě všechno někdo kontrolovat, tady paní třeba Schillerová, jako ministr financí Schillerová z hnutí ANO, a Evropská unie, ale prostě já si myslím, že je to součást svobody a demokracie, že máme možnost platbu hotovosti. Takže my v České republice, ta diskuze byla zahájena, je to asi 2 roky, a byly nějaké jakoby tlaky taky, právě to bylo diskuze na základě toho, že Evropská unie to tlačila. A ty tlaky tady byly a ty tlaky jsou průběžně. Jo? A my to sledujeme. To znamená, určitě jsem pro, a v okamžiku, že bychom viděli, že je zvýšený tlak na to, aby se zrušila možnost toho hotovostní platby, což tuto chvíli ten tlak ustanul, zřejmě protože vláda má své vlastní problémy, ale ten tlak z EU je, to potvrzuju, na základě těch nařízení směrnic, tak samozřejmě se okamžitě ozveme. Jo, ale v Rakousku může být jiná situace, jo, jako politická, že jo, takže tam to třeba už tam měli to nebezpečí, že tam jsou nějaký opravdu nějaký ty sluníčkáři a takhle, že jsou tam napakovaný ve vládě, tak pochopitelně, když od tamto odešla vlastenecká rakouská strana svobodných, tak jak to asi může vypadat tam, ale takže tohle to budeme hlídat, chci říct, no, ale takže podle našeho posluchače žijícího v Rakousku, tak se jim podařilo ten zákon přijmout. A oni mají už jakušení uzákoněnou platbu v hotovosti jako, ne, moment, jako já to, zákonou já to chápu, a neměnou. Já to chápu, ale já jsem se snažil vysvětlit ten opačný, to, že v Čechách nikdo nespochybňuje hotovostní platbu zatím. Zatím. Jo, proto teď jako v okamžiku, že to začne někdo spochybňovat, tak to tam pojďme dát. No, já jsem pro. Tak. Já jsem pro. A dokonce vím, že už jsme takový návrh diskutovali tento rok, toto volební ve sněmovně, že bychom takový návrh podpořili. My už jsme o tom mluvili v SPD, abych to ještě jako posunul. Ale pak jsme teda vyhodnotili, že jsou tady jiný problémy, lidi nemají peníze, tím myslím, jako se týče sociální věcí důchodu a takhle, jsme zaměřili nám. Ale znova říkám, ta diskuze už tam byla ve sněmovně. V tuto chvíli to téma usnulo v tom smyslu, že nezaznamenávám nějaký tlak teďka od vlády, že by to chtěla protlačit, to zrušení té hotovosti. Takže samozřejmě v okamžiku, teď je v Čechách možnost použít hotovost, nikdo nás v tom neomezuje. To chci zdůraznit, teď nás nikdo neomezuje. Takže jako teď, ano, ty tlaky jsou, ale teď není ten tlak na toto uzákoněvat, že by tam neměla, že by nesměla být hotovost. Jo? Takže v okamžiku, že bychom zaznamenali ten trend, že jsou tam tlaky tímto směrem, a my už jsme to i v SPD o tom hovořili, je to asi 2 roky, že tam ty tlaky byly, tak vás můžu ubezpečit, že samozřejmě to budeme řešit, a i to, aby jsme to dali přímo jako do zákona nebo do ústavy, já jsem pro, takže já jako se nad tím zamyslím, a možná není ani od věci to jako navrhnout,
Teď je otázka, no já jsem i pro ten návrh, no já nejsem. V Rakousku to bylo ústavním zákonem. Ne, no to chápu, já jenom prostě přemýšlím, že v Čechách jakoby nemáme zatím ten tlak na to rušit tu hotovost, jo, takže jo, jo, já jsem pro, já proti tomu nic nemám, ale spíš přemýšlím, když ten tlak na to vysloveně teďka ve sněmovně ustanul a není, tak jestli teď to mám teda navrhovat, jestli to máme teď hned navrhovat, nebo počkat na to, až ten tlak jako bude, že jo, tak je to spíš jo. Taková, protože teďka jsme tam navrhli přes 50 zákonů na ty finanční kompenzace lidem. Tomu se teďka v krizi věnujeme. Že jo? Já spíš uvažuji nad tím, že tam mám rozpracovaných teda spoustu jiných zákonů. Hejte, já si to poznamenám, jo? Platba hotovosti, protože je to samozřejmě, já taky zjistím, jaký je stav. Já se ptám našich poslanců, co třeba na ústavním právním výboru, co máme, jestli tam nejsou nějaký tlaky na tu hotovostní platbu. Jo? A chtěl jsem vám teda ještě paní posluchače říct, že v okamžiku, že dostanu informaci, že tam někdo něco takového tlačí, nebo že tam je nějaká směrnice EU, která by snad měla omezovat hotovostní platbu, tak to navrhnem. Jo, tak to navrhnem, to jako, jo, ale to je ústavní zákon, tuším. No, to takže, je ústavní zákon. No, což znamená, že to do konce volebního období už nemůže projít, no, jenom pro vaši informaci. Ale šestí připraveným přeje, jo, takže to my si můžeme nachystat. Takže děkuju za ten podnět, já si to mám poznamenaný, jo, aby nám to neuteklo, protože já jsem proti rušení hotovostní platby. To doufám, že všichni, že jo, to. Jako to by bylo zásadní teda omezení svobody naší, kdyby nám ji dorušilo hotovostní platbu. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení. Pane Okamura, prosím, možná budou chtít ti Američané použít jejich v uvozovkách darované léky, ať je známe a ať jsou odzkoušené a ať necestují po nemocnicích k návštěvám, podobajících se kontrolám. No a to tady hrozí právě. No. Jako jo, teď jsme se na to včera ptali toho Hamáčka, proto znovu zdůraznil, byli jsme jako jediní, kteří nehlasovali pro ze všech politických stran, co jsou ve sněmovně, pro ten příjezd těch vojáků na to. Takže paní Emato, určitě, která se ptala, tak to slyšel už v té první hodině. Jasně, a právě je tady to, máme informace, že by měli po různých nemocnicích být. Právě ono. No a Hamáček nám odmítá i Babiš odpovídat na naše dotazy na tohleto. Nechtějí to upřesnit. Co to no, je to šílený. Přitom, je to šílený. Já kdyby byl ministr vnitra, tak to prostě řeknu těm lidem na rovinu. Proč to tají? No proč zatím něco je? Za prvé, za druhý, protože se bojí reakce lidí. No takže v každém případě my to budeme sledovat, tohleto téma, a budeme se k tomu vyjadřovat samozřejmě. A, tak no. Máme tady další telefonát. No je to hrozně opravdu, no, prostě ten Jankošek. Dobrý večer, slyšíme se, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, Petr Sirovátka, Chicago, momentálně Česká republika. Já jsem v noci pozorně sledoval záznam poslanecký sněmovny, tu schůzi. Když tam ta Černochová pořád prosazovala a tvrdila, že to je 28 zdravotníků z Národní gardy, přitom oni podléhají velení guvernérovi nebo v některých případech prezidentovi, ale pořád prosazovala ten zákon vojsk NATO. Takže pod jaký velení by měli spadat potom, jo? No, tak to je přesně ten správný dotaz, to jsme probírali v první části pořadu. To probírali, ano. Kde my jsme se ptali na to, jak na tiskové konferenci, tak v sále k tomu vystupoval Radim Fiala, který přednášel naše návrhy a usnesení naše stanoviska k tomu hlasování. A přesně máme ten dotaz, to jsme se ptali, pod čí velení budou spadat. A vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM nám nechce odpovědět. Já myslím, že je to úplná zrada. Teď by tam vyslal americký vojáky, tak je, když Donald Trump znovu vyhraje, tak je může kdykoliv stáhnout. Jo. A takhle oni se můžou naspat jakýkoliv vojáky, třeba i z Turecka, klidně. Jo. No jasně, že ano. Jasně, že ano. A prosím vás, a tam byl argument. Tam byl argument. A ještě mi tam drze argumentoval někdo v rámci debaty, ale to nebylo v plénu, to bylo jinde. Že vy jste proti pomoci od našich spojenců, když jsme šli na to. Jako teď Američani jsou spojenci, říkali, já jsem říkal, jaký spojenci, a to mi chcete říct. Já jsem teda dal jiný příklad, jsem říkal, takže chcete říct, že Turci jsou spojenci, protože jsou NATO? To znamená, že bychom měli tady kývat na turecký vojáky? No a najednou mlčel ten oponent, že jo? Tak jako, jak to teda je? Jako, ano, já máte pravdu. Navrhovala v rámci nouzového stavu, ale pak tam bylo řečeno, že ho kdykoliv vláda může prodloužit, jo? Takže no vláda ne, ale sněmovna ho musí už teďka prodloužit, protože, ale to už je jenom nuance, to už je vám jenom říkám, že nouzový stav, nejdřív ho může navrhnout vláda i menšinová, ale po 30 dnů nech si musí požádat o prodloužení a to už musí dělat jakoby sněmovna. No. Ale to je jako nuance, to je jenom upřesňuju. Ano, máte úplnou pravdu a to je ta hrůza. Já se opravdu divím, že KSČM mohlo hlasovat pro. Jo, no, pro, já, jo já, jako já, protože... Já třeba...
Já třeba souhlasím s tím návrhem třeba toho Luzera. Když já vás musím vypnout, protože už jste položil otázku. Jo, že možná i OSN, jo, aby tam byla jakákoliv země z OSN, a to taky nechtěl. Ne, tak já to... Oni furt jenom prostě na to. Já se neomlouvám, ale otázky musí být krátký, stručný. No, takže já tady musím jenom říct, já budu reagovat, děkuju za tu otázku, já budu reagovat, protože přeci Leo Luzar naopak se lekl hlasování a vytáhl si před hlasováním kartu, jo, aby se nemusel vyjádřit. O tom jsme tady mluvili v úvodu pořadu, je to hlasování 63 o tom vyslovení souhlasu s pobytem těch vojáků na to. Naopak Leo Luzar tam mluvil na mikrofon a pak místo, aby se k tomu postavil čelem, tak vytáhl kartu, aby nemusel hlasovat tak ani onak. A tři poslanci KSČM hlasovali pro ten příjezd těch vojáků na to. Takže zrovna, vy jste to myslel dobře, on tam mluvil na mikrofon a pak, když přišel na lámaní chleba, tak ostudně vytáhl kartu. Že jo, jako jo, tak, protože se bál hlasovat taky onak. No tak to opravdu, nevím, jestli je to ten ideální příklad. To je přesně. Slova a ne činy, jo, ale já, protože v tom sále jsem byl, tak mě nikdo neobalamutí ostatně, proto jsem taky ve svobodném rádiu, abychom si to mohli všechno říct ze zákulisí. Vidíte, v podstatě to je zajímavé, jak v dobré vůli občan věří tomu, že někdo říkal něco na mikrofon tohle, a ve skutečnosti je to přesně naopak, že jo. To prostě je opravdu jako, ne, to je prostě ta politika, to je šílený v tomto. Takže já chci jenom říci, že to jsou přesně ty otázky. Já jsem si to vytáhl, to, na co my jsme se ptali mimo jiné, jo. Že nejsou bližší informace, o jaké vojáky, s jakými úkoly by se mělo jednat, pod čím velení budou, jo. A vláda nám na to odmítla odpovědět. Jo. A ještě proto navíc hlasujou, jako strany, které se tváří, že jsou proti NATO, tak hlasujou pro NATO. Jo, takže, no a opravdu ten argument, to jsem se teda zasmál, jo, protože, takže v podstatě je to stejný, my jsme říkali, jako kdyby u nás měla být americká základna, která podléhá americkému velení. Že ti vojáci budou na našem území a nejsou pod českým velením. Přesně, a znova chci zdůraznit, že poslanecká sněmovna hlasovala o návrhu usnesení SPD, aby... Když už tu tady mají být, jakože my jsme nehlasovali jako jediní pro, my jsme nehlasovali pro, zdůrazňuju, ale chtěli jsme to aspoň změkčit tím, když už si to teda prohlasovali ty ostatní strany, aby jasně vláda smluvně stanovila, cituji teda z toho našeho návrhu, že po dobu pobytu cizí vojenských zdravotníků na našem území se musí žít českými zákony. A ona nám to zamítla sněmovna. Čímž potvrdili to, že se nebudou řídit českými zákony, ale budou, to je šílený, takže tady bude cizí armáda pod cizím velení. No tak kde to jsme? A ještě neřekli ani, kdo to všechno bude. Řekli 28 Ameriky a kolik bude těch 272 ten zbytek, protože jich má být 300, že jo? Jo, takže já si myslím, že budou to... taky z Ameriky, protože tady to je předvoj na vybudování americký základny no, jistě, u nás, který aby se řekli, v podstatě jedná od Brzky. Aby potom řekla, když jsme u vás byli, no, tak v čem je problém? No, jako, by to přeci tak fungovalo. No. Jo, a opravdu, znova říkám, ta trikolora, ty se na to vykašeli úplně ani do sněmovny, přišli na klíčové hlasování, KSČM hlasovalo dokonce pro, tak ČSSD, hnutí ANO, že hlasovalo pro, to je jasný, a ty strany demobloku taky všechny pro, no tak já jako, no tak prostě se potvrzuje, že SPD je jediná vlastenecká strana tam, no tak co na to mám říct, a je to opravdu šílený, co tady na nás prostě. Tak další dotaz, no. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Tak Piráti opět zrazují. Pirát Kolaja se domluvil v Evropském parlamentu s ostatními a schválili, že budou podporovat dovoz uprchlíků do Evropy. Snažím se to zveřejňovat na sociálních sítích, ale chtělo by to zveřejnit v České televizi 24, ať to vidí občané, koho volí. Tak děkuju za tu zprávu. Já bych snad neřekl, že Piráti opět zradili v tom smyslu, že to je nějaké překvapení. Teď oni přeci... Zrazují Českou republiku od samého začátku. No tak ale těžko se na ně zlobit, protože oni od začátku přeci měli v programu, že chtějí přijímat migranty. Takže oni plní program a spíše otázka, proč je volí lidé, když podle průzkumu tady lidi nechtějí migranty. A pak tady získávala si strana, která otevřeně se hlásí k přijímání migrantů. Ano. Otevřeně, to znamená, oni vlastně nezradili, oni přeci nezradili svůj program. Ne, oni zrazují český národ. No, ale své voliče evidentně ne. Své voliče ne, ty ostatní. Ale nás jako ano, pochopitelně, ano. Ale jenom, takhle, pochopili jste tu ironii, že jo, s kterou to říkám, teď oni naopak pilně plní svůj program. To znamená v podstatě islamizovat, přijímat migranty,
Jo, hlavně k sobě domů si nikoho nenastěhovat, že jo, všechno z eráru. Takže to se potvrzuje, ta absolutní hrůza. No tak já samozřejmě o tomhle tom mluvím v televizi, takhle česká televize, vidíte se, ono to bohužel nefunguje tak, že já tam přijdu a řeknu, že chci o tom mluvit. Oni mi tam pořád skáčou do řeči a žádný vlastní téma mi nepřipustí, takže tam, kde o tom můžu říct pár věty, je naopak televize Brandov. Ať si o Mirkovi Soukupovi myslíte, co chcete, ale je to prostě jiná televize, kde když bych náhodou o něčem takovém, než mi skočí taky do řeči, ale aspoň třeba dvě věty mi na to téma dá, jinak je to v podstatě o svobodném rádiu a o sociálních sítích, že jo, takže je to bohužel, je to smutné, budeme se o tom snažit mluvit samozřejmě, budeme to. Já ostatně teď budu příští týden zase natáčím videa s Ivanem Davidem, s naším europoslancem, budu s ním zítra mluvit, takže já ho taky požádám zítra, jestli by na toto téma jsme mohli si připravit jedno video, už tam máme asi 5 videí, budeme točit. Možná jste si všimli na sociálních sítích, že jsme začali s Ivanem Davidem pravidelně natáčet videa s informacemi z Europarlamentu, s informacemi vlastně z Bruselu. On má na to dobrý tým, on to analyzuje a děláme společně pravidelně videa, tak jednou týdně na mém Facebooku to je, kde jsou to takové informace, co všechno se děje v Evropě, co se chystá, teď tam byly ty, že chtějí pomíchat masné výrobky s nemasnýma výrobkama, že jo? Jo, jako zase jsou to ty nápady ala prostě Greta Thunbergová, jako jo, protože jim prostě vadí, že krávy prdějí, že jo, tak prostě chtějí pojmenovat jako klobásy, aby se mohli jmenovat i vegetariánský věci, jo, aby tím jako přirozeně nutili lidi si kupovat prostě bezmasí věci, jo, prostě ty jako ty byrokrati mají úplně neuvěřitelné nápady, jako mají evidentně hodně času a chtějí si za každou cenu zdůvodnit svoji existenci, ale ano, já už to mám poznamenaný a já budu stejně zítra volat Ivanovi Davidovi, našemu europoslanci, protože si budeme odsouhlasovat ty témata, který budeme natáčet v pondělí, tuším, že v pondělí tam mám jít za ním, jako on má takový studio udělaný, jakoby ve své kanceláři, moc pěkně se tam připravil a je mimořádně aktivní a tohle ho požádám, jestli by to připravil jeho tým, tohleto téma, jo. Jinak teda, když už jste mluvil o Pirátech, teda já jsem byl úplně, já se nemůžu říct, že vlastně zradili, protože oni jenom plní program. Teďka se bude v pátek hlasovat o tom jednorázovém příspěvku invalidním, starobním důchodcům, i jsou to i vdovský důchody a siročí, těch 5 000 navíc jednorázově. Tak SPD to samozřejmě podpoří, je to finální hlasování už pátek, třetí čtení, jo, vlastně pozítří a bude to hned dopoledne. No, protože prostě my tam samozřejmě, ale to už se nebudu opakovat, už jste to určitě od nás slyšeli mnohokrát, my máme tam systémový návrh na uzákonění toho minimálního důstojného důchodu na hranici chudoby, stanovené Evropským statistickým úřadem, což je necelý 13 000 měsíčně. Samozřejmě za podmínky odpracovaných let a od té částky zásluhově, samozřejmě v případě invalidů, samozřejmě u těch, co prokazatelně nemohli pracovat. Takže žádný nepřizpůsobivý by ji nedostali a to by byl systémový návrh a od té částky zásluhově. Mimochodem platí to ve většině zemí Evropské unie, platí ten zákon minimální důstojný důchodu. Jo, a tady ta vláda si neuvědomuje, že za ty důchody za 80 000 se nedá vyžít. A že ten jednorázový příspěvek Je to jedno. No, jim je to jedno. A ten jednorázový příspěvek samozřejmě jako to systému neřeší, ale my proto budeme hlasovat, že lepší nic než něco. Lepší něco než nic. Ano. Ale Piráti tam dali pozměňovací návrh, že ne 5 000 jednorázově, ale 1 500. To znamená, oni si vůbec neuvědomují, že její babičky a dědečkové mají třeba 80 000 třeba důchod. Hlavně invalidní důchody jsou problém, že jo. A jako co to je za asociální návrhy úplně? Tady se zdražilo neuvěřitelným stylem. A my se snažíme samozřejmě přidat peníze úplně všem, jak to jde, jo, jako těm, co s těm slušným lidem. A zároveň chceme pořád tlačit na vládu, aby škrtla ty drahý zbrojní zakázky. On to nechtěl dělat, že Andrej Babiš, podle mých informací, výměnou za to, že ho nechají být, že ho Merkelová s Macronem nechají být. Jo, nevím, jestli to probírali už na svobodném rádiu. Všimněte si, že poslední 3 měsíce se přestal řešit úplně problémy Andreje Babiše v Evropské unii. Ano, protože on slíbil, podle mých informací, Merkelové, že od nich nakoupí ty bojové vozidla za 52 miliard. Jo, za 50 miliard. A Francouzům ty francouzský děla za 6 miliard. Takže my máme těžkou ekonomickou krizi teďka kvůli těm vládním opatřením. Lidi přichází o práce, nemají peníze. On místo, aby se nasypala ta vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM peníze na podporu prostě českých občanů a českých firem, tak dává skoro 80 miliard, včetně těch amerických vrtulníků, těch starých amerických vrtulníků za 15 miliard. 80 miliard dá v době krizi na podporu cizích západních, ještě vyspělejších ekonomik. Je to normální?
Přeci my potřebujeme veřejné peníze nalít do české ekonomiky. Přesně tak. Českým nalít, lidem ano, na udržení ano. našich pracovních míst, na udržení české ekonomiky, abychom měli na důchody. A on Babiš tvrdošíně, říká mu to už půl roku, ať škrtne tyhle ty zakázky teďka. On pořád, jo, jako, a proto, jo, anebo ať to aspoň odloží. Ale on to nemůže říct navenek, že ve skutečnosti on vlastně prodal Českou republiku. On vlastně obchoduje Českou republiku výměnou za svoje dotace 3 miliardy. Nezlobte se na mě, já to prostě tady říct musím. Jo, jako, a jestli mi, klidně mi říkejte, že tady jako kritizuju, abyš, no prostě jo, protože o tom vím a je to tak prostě. Jo, aby měl prostě 3 miliardy dotace a aby se prostě zalíbil v Evropské unii, aby po něm nešli, tak prostě teďka utrácí obrovské veřejné peníze české, které my potřebujeme pro naše lidi za úplný nesmysly, nezlobte se na mě. Jako co týče bojových vozidel, tenhle ten argument, že my potřebujeme novou výzbroj, to je nesmysl, protože co týče bojových vozidel, Finové si například zrekonstruovali ty starý. Co týče nákupu zastaralých amerických vrtulníků, nicméně v úvozovkách je kupují nově, tak například Maďaři a Poláci zrekonstruovali ty starý vrtulníky, ty ruský, protože jsou odpovědní ty vlády vlastenecký a radši dali peníze svým lidem. Jo, to za tady vidíte, máte porovnání mezinárodní, že je to nesmysl to, co předvádí tahle ta vláda. Jo, a těch 80 miliard, znova říkám, nám bude těžce chybět. Jo, a oni teďka říkají, SPD prosazuje zrušení superhrubý mzdy, že jo? Jo, aby lidem zůstalo víc peněženkách, pracujícím lidem, že to se týká jenom pochopitelně pracujících lidí, že jo? Kdo jiný má mzdu, že jo? Ale, no a Andrej Babiš říká, že jo, no to bude výpadek 70 až 80 miliard. No tak to jsou zrovna ty zbrojní zakázky, tak proč je neškrtné? Takže on radši, no to je, ale teď už se k tomu nějak dokopáváme, k tomu zrušení superhrubý mzdy, jo? Po tomhle tom dvou měsících válčení zase s nima, jo? A stejně to nechtějí škrtnout, radši chtějí navýšit deficit na příští rok. Přitom už jsme na hraně ekonomické propasti, protože letos půl bilionu, no a příští rok teďka 320 miliard, takže zase to bude skoro půl bilionu. Ano. Že jako protože ono to tam vyleze k tomu půl bilionu. No tak to stoprocentně, no protože ten návrh vládního rozpočtu nám předložila vláda do Sněmovny ještě před tím druhým lockdownem. No. A navíc tam napsali nezaměstnanost 3,6%, to je teďka ale současná nezaměstnanost. No tak jako, to prostě oni ještě si vymýšlejí v tom návrhu vládním. To prostě není možné, jenom aby si tohle to obhájili. To znamená, my na to opravdu upozorňujeme, že je potřeba dělat odpovědnou rozpočtovou politiku, protože, a už jdeme teda, už je konec, koukám, protože kdo bude tím, kdo bude tou obětí finální, kdo to všechno zaplatí, jo, komu se nedostanou peníze, no ten řadový občan. A to je problém, řadový občan. Jo, jako, a to je ta potíž, jo, a na to se nesmí zapomínat. Ale tady mám poslední otázku, ano. Kterou ještě musím zeptat. Ptá se Ludmila, já si to jenom otevřu, jestli má ještě sbírat, ty podpisy. Ano, určitě prosím o ty petice proti těm migračním centrům, protože ty migrační centra, ty čtyři migrační centra, tady vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM chce zřizovat od příští roku, je to na rok 2021-2022. Samozřejmě, oni je budou zřizovat, jo, je na to grant 90 milionů korun, na to vyvětšení rozpočtu, 90 milionů místo, aby to dali slušným lidem. Nicméně na základě té petice mi potřeba dosáhnout toho veřejného projednání ve sněmovně. A k tomu potřebuje 10 000 podpisů. Tak jo, takže paní Ludmila píše, že už jich poslala 96 podpisů. Děkuju moc, je strašně hodný, kdyby na archu byl jeden podpis, posílejte to na adresu SPD, Poslanecká sněmovna, Praha 1. Myslím, že není potřeba ani psát sněmovní 4, jo, protože Poslanecká sněmovna je jenom jedna, takže každému to dojde, ale sněmovní 4, jo, chceme dosáhnout veřejného slyšení. Oni samozřejmě, i kdyby to už prostě zprovoznili, ta vláda je jak hluchá a slepá. Prostě to je neuvěřitelný. Jo. Oni na jednu stranu Andrej Babiš říká, jak je proti migraci, na druhou stranu vyčlenil 90 milionů na 4 migrační centra. V Ústeckém kraji, v Královéhradeckém kraji, v Jihomoravském kraji a v Praze. Jo. To prostě, já nevím, jestli to prostě nevidí ty lidi prostě, jo, jako tohle to, a ještě ho podporujou ty Piráti a ODSka v té migraci a tyhle ty strany, že jo, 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 a to KDU a tyhle ty. To znamená, my potřebujeme dosáhnout veřejného slyšení, i kdyby to bylo třeba opožděně, že to se sbíráme později, prosím o podporu, tak stejně bychom byli iniciativní, protože vždycky to pokusíme to přerušit, narušit, budeme o tom mluvit. Příští rok jsou volby, tak prostě když SPD o něco víc uspěje, zatím to vypadá dobře, že jsme na svých číslech, tak doufám, že to bude akcelerovat ještě příští rok, tak prostě potřebujeme mít koaliční potenciál. No, no a samozřejmě pak to zarazíme tyhle ty věci. Tak vážení přátelé, a tohle bylo opravdu už poslední dotaz, protože už to přetahujeme, takže
Já tomu Jovi děkuji, že jsi na nás udělal čas. Děkuji za pozvání, děkuji všem posluchačům, že nás poslouchali, a děkuji za skvělý dotazy. A ty dotazy, které jsme nevyřídili jako obvykle, tak těm se omlouvám, protože se to nedá stihnout zkrátka, to bychom tady seděli do půlnoci. Tak to bylo všechno z dnešního večera. Já ti jenom přeju hlavně, abys vydržel zdraví, aby tě neschvátil koronář, stejně jako nás, ne? A takže si to přejeme navzájem a vytrvejte a ono to dobře dopadne. Děkuju a mějte se hezky. Takže vážení přátelé, to bylo vše. Já se s vámi loučím a teď si dáme písničku a já předám si dání dalšímu studiu Svobodného. No, přeji dobrou noc.